Přeji vám krásné odpoledne, dámy a pánové. A dovolte, abych vás tady přivítal na našem dalším streamu. Ještě než se pustíme do dnešní přednášky, tak dovolte jenom stručně pozvánku na příští přednášku, kterou budou mít Jiří Kmošek a Martin Odler z Českého egyptologického ústavu. A budeme se tentokrát zabývat staroegyptskou metalurgií. Jinak pokud vás naše přednášky zajímají, tak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu, pokud jste tak ještě neučinili. No a protože dnešní přednáška bude delší než obvykle, tak mi dovolte, abych už rovnou přešel na dnešní přednášku. A jsem velmi rád, že tady dneska mohu přivítat už po druhé Ondřeje Šamárka, mého kolegu z redakce Cosmonautics.cz. Ano, děkujeme, který se uvolil již po druhé v tomto roce vystoupit s tématem z historie kosmonautiky. A poprvé jsme se tady bavili na noci Jurije Gagarina, o Juri Gagarinovi a o jeho letu. No a dneska vlastně budeme mluvit na dost související téma. Připomeneme si totiž Alana Shepharda, prvního Američana ve vesmíru, a samozřejmě také nejenom jeho let, ale snad i jeho další osudy. Takže já ti moc děkuji, Ondro, že jsi na nás udělal čas, a předávám ti slovo. Takže já přeju krásné odpoledne všem pátečníkům a všem milovníkům kosmonautiky. Jak asi všichni tušíme, tento rok je rokem, ve kterém slavíme mnoho výročí prvenství nejrůznějšího druhu v kosmonautice. Samozřejmě je tento rok výročím letu prvního člověka do vesmíru, ale také výročím letu prvního Američana do vesmíru. Dnes se budeme bavit o letu Alana Shepharda. V tom podtitulku je napsáno polozapomenutý let. Možná si někdo říká, proč tomu tak je, proč ten titulek zní právě takto. Je to proto, že když se zeptáte průměrného Američana, jaké je jméno prvního amerického občana ve vesmíru, tak vsadím svoje boty a klidně i s ním s kečupem, že naprostá většina Američanů odpoví, že prvním Američanem ve vesmíru byl John Glenn. Ten let Alana Shepharda, který se stal skutečně prvním americkým občanem, který překonal hranice atmosféry, tak trošku zaniká v září toho pozdějšího Glennova letu. Jaká byla cesta k tomu letu Alana Shepharda, jak ten let samotný probíhal a i o tom, jak byly další osudy Alana Shepharda po tomto letu, o tom si právě dneska budeme povídat. A nebyl bych to já, abych nezačal samozřejmě ze široka. Myslím, že u každé nebo u téměř každé přednášky z oboru historie kosmonautiky se patří zmínit takové důležité osobnosti, na kterých kosmonautika staví dodnes. Takže tak učiním i dnes, ale má to jistou souvislost s tématem toho dnešního povídání. Samozřejmě nelze nezmínit otce zakladatele kosmonautiky Konstantina Cielkovského. Tento hluchý učitel z ruské Kalugy na přelomu 19. a 20. století postuloval základy té dnešní kosmonautiky, jak ji známe dnes, opatřili takovým základním matematickým aparátem. A také se ukázal být mužem, který má velmi, velmi prozíravé nápady a ideje. Například k jeho idejím patří přechodová komora, používaná pro výstupy do volného prostoru, anebo raketové motory poháněné kombinací kapalného kyslíku a kapalného vodíku, vysoce energetické směsi. No a když dneska budeme mluvit o Americe, o americké straně, o těch prvních krůčcích, tak nelze také nezmínit Roberta Goddarda. Robert Goddard byl vlastně takový americký průkopník praktické kosmonautiky a raketové techniky a jeho hlavním vkladem do budoucnosti bylo použití první kapalinou nebo kapalným palivem poháněné rakety. Trošičku v neprospěch Goddarda hovoří to, že on ty své pokusy a experimenty s raketami konal v takové docela
v takové docela izolaci, protože se bál, že mu někdo ukradne jeho patenty, jeho myšlenky, jeho vynálezy. A z toho, že mu ukradl určité patenty a vynálezy, Goddard skutečně nakonec obviňoval několik lidí, mezi nimi i tohoto pána. To je takový třetí pilíř základů a začátku kosmonautiky. Tento pán se jmenoval Hermann Oberth, byl původem z Rumunska, posléze přesídlil do Německa, no a v Německu konal také své experimenty. Ovšem jeho takovým hlavním vkladem pro budoucnost kosmonautiky bylo založení jistého spolku. Ten spolek se jmenoval Verein für Raumschifffahrt, neboli Spolek pro cestování kosmickým prostorem. Oberth kolem sebe soustředil skupinu nadšenců, kteří konali pokusy nedaleko Berlína. No a svým způsobem tu kosmonautiku nebo raketovou techniku také nakopnul dopředu. Jemu se připisuje, ale pozor, stejně jako například i Cílkovskému několika dalším, například vynález nebo idea vícestupňové rakety. A jeden z žáků nebo jeden z příslušníků té skupiny Verein für Raumschifffahrt o Oberthovi posléze prohlásil, že to pravděpodobně byl první člověk, který vzal do ruky logaritmické pravítko a začal velmi detailně propočítávat aspekty raketového letu. Oním studentem, který o Oberthovi toto prohlásil, byl tento fešák na snímku uprostřed v civilním oblečení. Já myslím, že ho není třeba dlouze představovat. Byl to Werner von Braun. Tento snímek už jsem použil v přednášce o Gagarinovi. Možná pokud někdo nezná kontext nebo v životě neslyšel jméno von Braun, tak se možná pozastaví nad tím, proč jsou kolem něj ti pánové v důstojnických uniformách nacistických. Je to proto, že von Braun tak trošičku si podal ruku s ďáblem. Ve 30. letech se snažil nějakým způsobem produkovat experimenty nebo snažil se provádět experimenty s raketami, s raketovým pohonem, ale zoufale se mu nedostávalo finančních prostředků. A pomocnou ruku mu nabídl tehdejší Wehrmacht, německá armáda. Nabídla mu, že pokud ty jeho experimenty budou směřovat k praktickému vojenskému využití, no tak jej budou prostě sponzorovat. No a Werner von Braun na toto kývl. Já jsem říkal, že podal ruku ďáblovi a skutečně tomu tak do značné míry bylo. Protože postupem času von Braun začal pracovat na zbraních, které byly sice velmi pokročilé a přece jenom byly určeny k zabíjení civilistů a ty zbraně byly vyráběny v podmínkách, které jsou doslova nepopsatelné. Někdo tvrdí, že von Braun o tom nevěděl, že netušil, v jakých podmínkách jsou jeho stroje vyráběny, nicméně existují svědectví, které toto vyvracejí. Ať tak či onak, pomiňme teď morálku a svědomí a pojďme se podívat na ten stroj, který von Braunovi zajistil svým způsobem slávu a svým způsobem neskutečně urychlil kosmonautiku a raketovou techniku. Ten jeho stroj, který se strojil, nesl název Agregát FIA, neboli Agregát 4. Ovšem obecně je známější spíš pod pojmenováním Vergeltungswaffe 2, neboli zbraň odplaty 2, zkráceně V2. V2 byla raketa, byla to kapalinou poháněná raketa a byla to také první naváděná balistická střela v historii. A svými výkony naprosto a dokonale zašlapala všechno, o co se pokoušeli předváleční experimentátoři ve všech ostatních zemích. Když se podíváme na její výkony a na její rozměry, tak po válce, když spojenci začali zkoumat tyto rakety, jim opravdu šla hlava kolem. Zatímco v Rusku, nebo pardon, v Sovětském svazu, v Americe, ve Francii, v Británii v té době experimentovali s rakety, které vážily, dejme tomu, několik set kilo a měly zhruba podobný tah motorů, tak tato raketa v natankovaném stavu vážila přes 12 tun a byla schopná na vzdálenost téměř 90 kilometrů dopravit hlavici o hmotnosti jedné tuny.
To byly neuvěřitelné výkony na tu dobu. Von Braun v podstatě překročil několik generací raket a najednou raketová technika byla, dejme tomu, 20 let napřed. Možná je dobré si také všimnout zajímavé kombinace paliva. Už jsem říkal, že to byla raketa poháněná kapalným palivem. To tvořil kapalný kyslík a 75% etanol, to znamená 75% líh, 25% voda. No a je ještě dobré si také všimnout, že ta raketa ve vertikální trajektorii byla schopná dosáhnout výšky až 200 kilometrů. To znamená teoreticky překonat hranici vesmíru. Tohle byl spíše teoretický dostup, pokud by všechno fungovalo tak, jak mělo. Ovšem raketa V2 skutečně tu hranici vesmíru překonala. Stalo se tak 20. června 1944 při startu označeném MV18014. To byl jeden ze série startů, při kterých chtěli von Braun a jeho lidé otestovat chování rakety v podmínkách blízkých váku nebo v podmínkách vákua. No a toho 20. června 1944 ta raketa V2 dosáhla výšky 176 kilometrů a stala se tak prvním člověkem vytvořeným objektem nad Karmanovou hranicí. Trošku paradoxní je, že v té době žádná Karmanova hranice ještě postulována nebyla, tak to se stalo až někdy v 50. 60. letech. Takže von Braun a jeho lidé v podstatě ani tento úspěch nijak neoslavovali. Oni oslavovali některé předchozí starty, kdy se raketa dostala do troposféry, ale ta 100-kilometrová hranice to jim nijak extra moc neříkalo. Jenomže když si všimneme toho data, kdy tento experiment, tento pokusný start byl proveden, je to 20. červen 1944. Tedy přesně 14 dní poté, co spojenci se vylodili v Normandii a otevřeli druhou frontu v Evropě. Na Německo se nyní valila doslova lavina z obou stran. Z východu Sověti, ze západu spojenci. A začalo se smrákat. A když řeknu smrákat, tak to říkám schválně, protože poté, co Německo padlo, Američané nastartovali operaci, která dostala krycí název Overcast, neboli oblačná pokrývka. Co ta operace Overcast byla? Byla zahájena 20. července 1945, i když určité kroky byly podnikány trošičku dřív. Oficiálně jejím účelem bylo napomáhat zkrácení války s Japonskem, protože v té době ještě probíhala válka v Pacifiku až do 2. září, a podpořit poválečný vývoj USA. Princip této operace spočíval v tom, že byli soustředěni ti nejlepší mozkové, nebo ty nejlepší mozky z celého Německa, co se týče technologie, a nejenom raketové techniky. Tam byli soustředěni například letečtí konstruktéři a podobně. Byli soustředěni v jedné takové bavorské vesničce a odtud měli být převezeni do Spojených států a měli dále pracovat pro Američany. V průběhu té operace Overcast nastalo takové malinké faux pas, kdy v té bavorské vesničce, kde byli soustředěni ti specialisté, se nějakým způsobem roznesl krycí název té operace. Takže všichni, i němečtí obyvatelé té vesničky, věděli, že tam jsou nějací lidé, kteří jsou v rámci nějaké operace Overcast. Proto v listopadu 1945 byla tato operace přejmenována na Paperclip, to znamená kancelářská sponka, a pod tímto označením také posléze vešla do historie. Skutečně pak došlo k převezení těch specialistů a těch technologických špiček do Ameriky. Byli soustředěni na základně Fort Bliss v Texasu. No a mezi nimi byl samozřejmě i von Braun a většina jeho týmu. Ne všichni z jeho týmu se dostali do amerických rukou, určitá skupinka se dostala do rukou Sovětů. Ale to hlavní jádro, to gro, včetně von Brauna samotného, se vzdalo samotným Američanům. Von Braun se prostě postaral o své lidi tak, aby padli do rukou Američanů, protože
se nesly určité zkazky a docela i pravdivé o tom, jakým způsobem se vedlo válečným zajacům na ruské straně. Takže von Braun se snažil ze všech sil se dostat do amerického zajetí a to se mu také podařilo. No a 1. dubna 1950 byl von Braun a 130 jeho specialistů z toho raketového týmu převedení do Alabamy, do městečka Huntsville. To městečko neslo název, nebo to místo u městečka Huntsville, kam byli soustředěni, neslo název Redstone. Redstone to byla vlastně předválečná munička, kde se vyráběla munice a nyní tam získal své působiště právě von Braun se svými lidmi a mohli začít pracovat na svých nápadech ohledně balistických raket nadále pod americkým vedením. O něco málo později byla z von Braunova týmu vytvořena organizace, která nesla název ABMA, to znamená Army Ballistic Missile Agency, to znamená armádní agentura pro balistické střely. Šéfem té agentury ABMA byl generál Medaris, Američan, ale technickým šéfem byl von Braun. No a pokud někomu říká něco název Redstone, kdo se zajímá o raketovou techniku a kosmonautiku, není to náhoda. Právě podle tohoto místa získala svůj název skutečně raketa Redstone. To bylo von Braunovo dítě a jednalo se o první balistickou střelu zkonstruovanou v USA. Spousta lidí říká, to je prostě první skutečně americká balistická naváděná střela. No, americká svým způsobem možná ano, nicméně trošku mi to připomíná ten slavný výrok z Cimrmanovského dobytí severního pólu, ano, my jsme česká polární výprava, já jsem Němec. Ta raketa sice byla zkonstruována v Americe, ale německým týmem. V té době ještě von Braun a jeho lidé nebyli naturalizovanými Američany. Konkrétně von Braun získal občanství až v roce 55. Ta raketa Redstone byla v podstatě evolucí rakety V2, nicméně s mnohem lepšími výkony. Byly samozřejmě prodloužené nádrže, byl vylepšen motor, ale určité základní charakteristiky zůstávaly. Například palivo opět tekutý kyslík a 75% etanol. Samozřejmě se s tím, jak byla vylepšená konstrukce motoru a nádrží, tak se zvedlo také užitečné zatížení. Tyto údaje, které teď vidíte na obrazovce, samozřejmě se netýkají všech verzí rakety Redstone. Ona byla postupně vylepšována a pokud se nepletu, tohle by měla být jedna z posledních verzí. A pokud se podíváme na letovou výšku během normálního balistického profilu, tak vidíme, že během normálního letu, pokud ta raketa měla nést skutečně jadernou pumu, on to byl také první balistický nosič americký schopný nést jadernou pumu, tak už se pohyboval těsně pod hranicí vesmíru. No a von Braun samozřejmě tuto raketu dále vylepšoval, na jejím základě vznikly další rakety, Juno, Jupiter a tak dál. A samozřejmě von Braun, jehož cílem a snem byl odjakživa vesmír, nabízel, že je schopen v poměrně krátké době vynést do vesmíru družici. Bohužel nebyl vyslyšen. Tu nabídku učinil zhruba v roce 1956. Byl mu takzvaně zatnut tipec, protože vynášení družic se měli věnovat jiní, jak by to vypadalo, kdyby naturalizovaný Američan, předtím Němec a nacistický technik vypustil první americkou družici. No a stalo se, co se stát muselo. Přišel obrovský bod zlomu. 4. října 1957 byla skutečně vypuštěna první umělá družice Země. Jenže nebyla vypuštěna z Ameriky, nevypustili Američané a nenesla anglický název. Byla vypuštěna ze Sovětského svazu, nesla název prastější Sputnik 1, později přejmenovaná na Sputnik 1, no a zkonstruovali ji Sověti pod vedením Sergeje Koroljova.
To byl obrovský šok, jak pro von Brauna, který byl samozřejmě vzteky bez sebe, tak i pro celou americkou veřejnost. Protože všichni měli za to, že Sověti to jsou ti mužici v zemliankách, kteří nejsou schopni vyrobit ani pořádný traktor, a najednou jim nad hlavou létá umělá družice, která se pohybuje neuvěřitelnou rychlostí, nelze ji zastavit, kdo ví, co přijde potom. A ono opravdu něco dalšího přišlo. O necelý měsíc později Sověti vypouštějí svou druhou družici, Sputnik 2. A v hermetickém kontejneru v té družici cestuje vesmírem na orbitální dráze živý tvor pes Laika. Pokud někomu předtím ještě nebylo jasné, k čemu to všechno směřuje, tak nyní už i ten největší zabedněnec mohl vidět, kam se budou ubírat další cesty Sovětů. Bylo jasné, že byl vyhlášen tichý, nepsaný závod o to, kdo jako první do vesmíru dostane člověka. Na základě těchto událostí se rozběhla poměrně frenetická aktivita, ve které prim v Americe hrály ozbrojené síly. Ty americké ozbrojené síly asi víme, že se dělí na čtyři větve: armáda, letectvo, námořnictvo a námořní pěchota. A ty složky začaly doslova vybrohovat nápady na to, jak dostat člověka do vesmíru, a začaly se rojit různé programy. Každá z těch složek, nebo téměř každá z těch složek, najednou měla vlastní program na vynesení člověka do vesmíru. Ty programy měly většinou, neříkám, že všechny, ale většinou měly společného jmenovatele, rychlost. Prostě dostat člověka do vesmíru co nejdřív, ať to stojí, co to stojí, je úplně jedno jak, ale rychle ho dostat do vesmíru, ať předhoníme Sověty. Z té rychlosti u většiny z nich taky vyplývalo omezené praktické využití. Opravdu se tam počítalo jenom s tím poslat člověka nahoru, zpátky, pokud možno, aby to přežil, a nějaké aplikace v rámci těch pilotovaných letů moc nepřipadaly v úvahu. No a když jsem říkal, že ty složky příštily nebo hýřily nápady, tak samozřejmě tam panovala konkurence. Dokonce i v rámci těch jednotlivých složek existovaly několik paralelních programů, které si vzájemně odsávaly přízeň velení, vzájemně si odsávaly mozky, vzájemně si odsávaly peníze, a bylo to takové trošičku zmatečné. O těch hlavních nebo o těch nejdůležitějších si teď něco málo povíme. Armáda prostřednictvím von Braunovy ABMA přišla s projektem Man Very High, neboli člověk velmi vysoko. Ten projekt začal být rozpracováván počátkem února 1958, takže vidíme, že je to skutečně několik měsíců po tom prvním Sputniku. Tak velký spěch tehdy panoval. Program byl vytvořen na půdorysu programu Man High. Ten program Man High spočíval ve vynášení gondol s lidmi do stratosféry pomocí stratosférických balónů. Začasto se tam konaly takové rekordní některé podniky, například se skoky parákem z opravdu závratných výšek. Až do nedávna dokonce jistý Joe Kittinger držel rekord největší výšky, ze které člověk seskočil pomocí padáku. Jeho rekord pak překonal, jestli si pamatujete, Felix Baumgartner, kterému ten Joe Kittinger mimochodem dělal poradce, tak právě tento rekord padl v rámci programu Man High. No, von Braun a jeho lidé navrhovali, že se vezme upravená gondola z těch stratosférických balónů, posadí se na vršek rakety Jupiter C, no a pošle se nahoru. S tím, že se mělo jednat o suborbitální let, takový skok prostě nahoru dolů. O orbitálním letu nemohlo být ani řeči v této konfiguraci. V březnu, to znamená zhruba měsíc po zahájení toho programu, je přejmenován z Man Very High na Project Adam, projekt Adam. Tady jenom, aby jsme si dokázali představit, jak ta gondola stratosférického balonu vypadala, tak tady máme obrázek. Vidíme, že je tam takový trošičku problém, kdyby se skutečně podařilo ten program realizovat, tak ten pilot bude mít velké, velké potíže stran přetížení, protože
přetížení ve vertikální ose je poměrně těžce zvládnutelné. V té transverzální ose, tak kdyby ležel na zádech, tak se to rásne s mnohem lépe. No a druhá věc je, že když se podíváme na ten obrázek, tak to je skutečně velmi sardinkoidní gondola, takže ten astronaut by byl v pozici, která by asi nebyla moc závidění. Dalším programem, o kterém je dobré říci pár slov, dalším programem je program amerického letectva, který dostal název Dinosaur. Neznamená to dinosaurus, jak by se mohlo podle poslechu znát, ale je to zkratka Dynamic Soaring, neboli dynamické plachtění, dynamické klouzání. A už z toho, co teď říkám, je jasné, že se jednalo o projekt kluzáku. Byl to orbitální kluzák, jednomístný, který měl startovat prostřednictvím rakety a zpátky na Zem se dostat jako klasický letoun. To na tu dobu byla sice rozšířená myšlenka, nicméně přesto velmi odvážná, protože abyste s malým letadelkem prolétli atmosférou na cestě zpátky z orbitální dráhy, tak k tomu jste potřebovali naprosto nové materiály a technologie. Nový, úplně nový, nevyzkoušený tepelný štít, naváděcí technologii, řídící systém a podobně. V průběhu existence toho programu byly zvažovány různé nosiče. Nejpravděpodobnějším nosičem, pokud by ten program byl realizován, byla raketa Titan. Jednu dobu se dokonce uvažovalo o tom, že ten kluzák Dinosaur poveze nahoru Saturn upravený. Ale nejpravděpodobněji by se jednalo právě o Titan. Tento program ze všech těch horečně vyvíjených programů na konci 50. let přežil nejdéle. On byl zrušen až v prosinci 1963 a letectvo si jej skutečně hýčkalo. A v tom prosinci 63 byl zrušen ve prospěch jiného programu, kterým byl program vojenské špionážní orbitální stanice MOL, který paradoxně přežil až do roku 69 a poté, co stejně jako do Dinosaur, do něj byly nality neskutečné finanční prostředky, byl také v tichosti zrušen, aniž by proběhl jediný pilotovaný let. Tak to vypadá představa výtvarníka, jak by ten raketoplánek Dinosaur mohl startovat na tom nosiči Titan. No a poslední z těch programů, o kterém bych možná mohl říct pár slov, byl opět program letectva, další program letectva, paralelní, který se tentokrát jmenoval MISS, neboli Man in Space Soonest, člověk ve vesmíru co nejdříve. Opět jeho vznik lze datovat na počátek roku 58 a tentokrát se mělo jednat o orbitální let. Nosičem měl být původně Thor, a později Atlas. No a v červnu 58 byli dokonce už vybráni piloti pro tento projekt. Ten výběr pilotů, to bylo takové who is who, neboli kdo je kdo v komunitě testovacích pilotů amerického letectva. Od Ella Whitea přes Scotta Crossfielda až například po jistého pána jménem Neil Armstrong. Tito pánové měli v rámci programu MISS startovat do vesmíru. Ovšem, už v polovině roku 1958 bylo jasné, že ani jeden z těchto programů nemá šanci na to, aby získal posvěcení z těch nejvyšších míst. Ještě se vrátím zpátky k tomu programu MISS, ještě jsem zapomněl takovou malou noticku. Ty prvky z toho programu MISS byly nakonec využity v programu Mercury, jako například tvar kabiny, o kterém bude za chvilinku také řeč. Podařilo se mi najít několik obrázků z těch, tenhle je asi takový nejpropracovanější, je to jedna z evolucí té předpokládané kabiny toho nerealizovaného programu MISS. Ale abych se vrátil zpátky, už v polovině roku 58 bylo jasné, že vojáci, alespoň oficiálně, nebudou mít s pilotovanými lety do vesmíru, alespoň zpočátku, nic dočinění. Proč tomu tak bylo? Bylo to proto, že byl výrazně proti vrchní velitel amerických ozbrojených sil, tehdejší prezident Dwight Eisenhower. Přestože sám byl ostřílením vojákem, on velel vylodění v Normandii v roce 1944, stal se vrchním velitelem spojeneckých sil v Evropě,
Tak v průběhu svého volebního období začal mít obavy z něčeho, čemu říkal vojensko-průmyslový komplex. On měl strach, že armáda spolu s lobbysty a spolu s průmyslem, zbrojním průmyslem, budou mít příliš velký vliv na finanční stránku, na ekonomickou stránku, na sociální stránku, prostě, že povedou Ameriku někam, kam to není úplně vhodné. Z dnešního hlediska se dá říci, že Eisenhower byl poměrně prozíravým člověkem a to jeho varování nebylo tak úplně mimo věc. Každopádně, právě proto se rozhodl, že dobývání vesmíru nebo výzkum vesmíru bude probíhat nikoli pod vojenským velením, ale pod civilní kuratelou. A proto 1. října 1958 vzniká Národní agentura pro letectví a vesmír, NASA. Vznikla na půdorysu dosavadního tělesa NACA, National Advisory Committee on Aeronautics, neboli Národní poradní výbor pro letectví. A od toho výboru NACA zdědila v podstatě úplně všechno. Od center přes mobiliář až po kádry. Takže vlastně z NACA se stává od 1. října 1958 NASA. Výzkum měl nyní probíhat čistě pod civilní kuratelou. Vojáci se svým způsobem mohli podílet na určitých úkonech nebo na určitých detailech, ale to směřování povedou civilisté, kteří se budou zodpovídat kongresu a prezidentu Spojených států, nikoli armádě. Jak už jsem říkal, do NASA byla zahrnuta všechna dosavadní střediska NASA, ale ještě do konce 50. let přibylo několik dalších. Přibyla také právě ta von Braunová agentura ABMA, no a taky mimo jiné třeba JPL, Jet Propulsion Laboratory v Kalifornii. No a právě ta von Braunová agentura ABMA, která získala nový název, protože už to nebyla armádní agentura, už to měla být civilní agentura nebo civilní středisko, tak získala název Marshallovo středisko, měla mít na směřování toho programu letu člověka do vesmíru klíčový vliv. V rámci NASA byla téměř okamžitě vytvořena takzvaná Space Task Group. To byla skupina, která do té doby fungovala, nebo ti lidé do té doby fungovali v Langley. Ta skupina byla založena 5. listopadu 58. Jenom tak mimochodem, tady vidíme oběžník, kterým je právě ta skupina Space Task Group založena. Zaplať pámu za Američany, kteří opravdu ty své dokumenty opatrují a hlavně je veřejně ukazují, na rozdíl od Rusů, kteří sice dělají poslední dobou pokroky, ale přesto to ještě není to pravé ořechové. No a jediným účelem Space Task Group mělo být implementace projektu Družice s člověkem na palubě. A ještě konkrétněji, vyslat kosmickou loď na orbitální dráhu Země, zkoumat schopnost pilota fungovat ve vesmíru a bezpečně vrátit pilota i loď zpět. To měl být ten hlavní a v podstatě jediný úkol té Space Task Group. Byl to opravdu olbřímý úkol na tu dobu, když vezmeme v úvahu, že ta skupina, které šéfoval Robert Gilruth, což byl velmi schopný manažer, srovnatelný například se Sergejem Korolevem, tak ta skupina zpočátku ji tvořilo jenom 45 osob, jenom 45 lidí. Z toho 8 byly kalkulačky. Tady si prosím nepředstavujme kalkulačky jako nějaké kalkulačky nebo nějaké počítací stroje. To byly ženy, takové něco jako sekretářky, jejíž úkolem bylo provádět výpočty trajektorií, tepelného transferu a podobně, provádět takové ty výpočty, které byly repetitivní, byly strašně de facto nudné a pořád se opakovaly, tak právě těchto 8 dam mělo tohleto na starosti. Je dobré si uvědomit, že v té době kybernetika byla opravdu na svém začátku a za pár let už tyto práce běžně dělali počítače, ale v té době to ještě tak nebylo. Na počátku roku 1959 ovšem skupině Space Task Group spadl doslova dar z nebes.
Kanadě v té době labouristická vláda zařízla velmi slibný projekt interceptoru, to znamená přepadového stíhacího letounu Avro Arrow. Byla to obrovská škoda, ten letoun byl velmi pokročilý a mohlo to být opravdu špičkový stroj na svou dobu. Nicméně bylo rozhodnuto, jak bylo rozhodnuto, a najednou se spousta vysoce kvalifikovaných kádrů z té firmy Avro ocitlo na dlažbě. No a několik z nich si řeklo, tak slyšeli jsme, že NASA nabírá opravdu ve velkém absolventy univerzit, techniky, inženýry, konstruktéry, tak to pojďme zkusit tam. Takže nabídli své služby, no a samozřejmě NASA po nich skočila. A tak se v první polovině roku 59 ocitá ve Space Task Group ještě 32, nejdřív 25, posledně ještě 7, Kanaďanů právě z té továrny Avro. Oni si říkali kanadský kontingent a stali se velmi důležitou součástí Space Task Group. No a teď už se můžeme začít konečně bavit o tom projektu, který měl za úkol vyslat pokud možno úplně prvně v historii člověka do vesmíru, projektu Mercury. On ten projekt má tady, jsem stáhl jeho emblém, jenom takové malé upozornění, tento emblém není původním emblémem projektu Mercury. On vznikl až ex post. Je tady jednoznačný znak, který hovoří právě pro tuto verzi, a je to ta stylizovaná sedmička tady. Proč zrovna sedmička a proč to tím pádem tento znak mohl být zhotoven nebo mohl být koncipován až v průběhu běhu toho programu, k tomu se také dostaneme. Nicméně ten projekt Mercury byl schválen už 7. října 1958, týden po vzniku NASA, a ještě předtím, než vůbec vznikla Space Task Group. Veřejně byl oznámen 17. prosince 1958. No a pojmenování nesl nejprve Project Astronaut. Jenomže toto pojmenování se nelíbilo některým lidem, ani prezidentu Eisenhowerovi, který měl pocit, že to až příliš vrhá světlo, nebo se až příliš tento název soustředí na osobu nebo osoby těch astronautů, kteří budou vykonávat ty lety. No a tady přišel na pomoc jistý Abe Silverstein, to byl ředitel programu kosmických letů v centrále NASA ve Washingtonu, který přišel s pojmenováním Mercury. Mimochodem ten Abe Silverstein, ten v tom pojmenovávání získal docela dobrou praxi, protože díky němu se například Gemini jmenuje Gemini a projekt Apollo se jmenoval projekt Apollo. No a máme tedy posvěcení z nejvyšších míst, máme běžící projekt a můžeme se začít bavit o konkrétních věcech. První otázka. Na čem se poletí? Jaká raketa bude používána v rámci projektu Mercury? Ona ta raketa nabyla jedna, ono jich mělo být více. První z těch raket měla být takový malinký nosič Little Joe. Byla to relativně malá raketa, jak vidíte tady na obrázku, tady vidíme lidskou postavu, takže to opravdu ten Little Joe nebyl žádný velký kolos. Byla to raketa na tuhé pohonné látky a měla být používána pro testovací skoky. To znamená hlavně testy záchranného systému a testy padákového přistávacího systému. Druhou raketou, která měla být používána, měl být nám už známý von Braunův Redstone. Ten měl být používán pro suborbitální lety, jak pilotované, tak nepilotované. Třetí raketou do party měl být opět von Braunův Jupiter. Ten měl realizovat testy tepelného štítu Mercury. No a posledním nosičem, čtvrtým, který měl být v rámci toho projektu Mercury využíván, byl Atlas. To byl výrobek firmy Convair a počítalo se s ním pro orbitální lety. Opět i pro testovací nepilotované, i pro ty pilotované posléze. Z té čtveřice raket nakonec vypadl Jupiter, protože se usoudilo, že ten tepelný štít lze otestovat i s použitím Redstoneu a Atlasu. Takže nakonec byly v rámci toho projektu používány jenom 3 rakety. No a když už máme nosič, tak na jeho špici bychom měli posadit samotnou kabinu, ve které poletí ten astronaut. Tady by bylo dobré se nejprve seznámit s jistým zajímavým pánem. Byl to člen skupiny Space Task Group, jmenoval se Maxim Alain Faget,
on sám si říkal Max Fažej, a jemu spadl do klína úkol být takovým hlavním konstruktérem lodi Mercury, přijít s takovým tím základním designem, jak ta loď vlastně celkově bude vypadat. A ten Max Fažej už nějakou dobu tušil, že tehdy velmi populární koncept okřídleného stroje není úplně nejlepším nápadem, protože si to vyžádá poměrně velkou spoustu času, než bude takový stroj schopen létat, a proto je třeba přijít s něčím jednodušším. A přišel s tím, že nejlepší bude, aby tu kabinu, nebo aby ta loď kosmická, spíše tedy kabina, aby měla tvar tupého tělesa. To znamená, aby to nebyla koule, aby to nebyla nějaká špice, ale aby to bylo tupé těleso. Proč? Mělo to svůj důvod. V první polovině 50. let ve středisku Ames prováděl jistý Harry Allen pokusy ohledně optimálního tvaru tělesa při průletu atmosférou. V té době se počítalo s tím, že už brzy budou k dispozici balistické střely a bude třeba dopravit balistickou hlavici na místo s tím, že vlastně ta střela na krátkou chvilinku vlastně se ocitne v kosmickém prostoru a bude se skrze atmosféru vracet zpátky na Zem. No a když tou obrovskou hypersonickou rychlostí pustíte skrze atmosféru nějaké těleso, tak na něj samozřejmě působí obrovské dynamické síly, ale hlavně tepelné síly, obrovské tepelné namáhání. No a v roce 1953 na základě svých pokusů ten Harry Allen spolu se svým pomocníkem Alan Eggersem přišel s takzvanou Blunt Body Theory, neboli teorie tupého tělesa. V čem ta teorie spočívá? Je to vcelku jednoduché. Když se řekne raketa nebo hlavice, každý z nás si představí takový ten elegantní doutníkový špičatý tvar. Je tady ovšem takový problém. Když vstoupí takové těleso hypersonickou rychlostí do atmosféry, tak se samozřejmě utvoří rázová vlna a právě na té rázové vlně dochází k největšímu ohřevu z důvodu komprese vzduchu. No a ta rázová vlna, pokud to těleso má špičatý tvar, takový ten aerodynamický, krásný, broudnicový, tak ona se dotýká povrchu toho tělesa, dotýká se jeho špice. A tady tím pádem to obrovské teplo přechází do konstrukce, do pláště toho tělesa, no a to těleso samozřejmě takové namáhání o teplotě několika tisíců stupňů nemůže vydržet. V té době ta technologie ještě nebyla na takové úrovni. Konec konců třeba i Sověti to měli za pár let poznat, když se jim makety jaderných hlavic nad Kamčatkou jako na běžícím pasu rozpadaly. A oni zprvu nevěděli proč, až posléze zjistili, že to právě kvůli nevhodnému tvaru těch balistických hlavic. No a ten Harry Allen přišel s tím, že pokud to těleso tvoří koule, nebo aspoň má kulovitý tvar, který je nastaven ve směru letu, tak ta rázová vlna se toho tělesa vůbec nedotkne. A navíc je ještě mnohem silnější. Když se podíváme tady na rozdíl v tloušce té rázové vlny, tak tady je mnohem silnější. To znamená, že k tomu tělesu samotnému se sice nějaké teplo samozřejmě dostane, ale je to mnohem menší hodnota, než jaká je na té rázové vlně. No a na to konto začaly být konstruovány první hlavice těch balistických střel ve Spojených státech. No a ten tvar posléze taky dostala ta kosmická loď Mercury. Jenom na dokreslení tady vidíme Atlas s jedním z prvních modelů jaderných hlavic a vidíme, že opravdu to má ten tvar, o kterém jsme mluvili, že je to takový hříbek připláclý, není to žádný elegantní proudnicový tvar, ale je to opravdu takový nevzhledný připláclý vršek. Právě z tohoto důvodu. Zkrátka, tento tvar, tupé těleso, poskytuje maximum odporu a současně minimum ohřevu toho tělesa. No a podle propočtů, pokud se ta Mercury měla vracet z oběžné dráhy,
tou rychlostí, jakou se vracet měla, to znamená těch 28 zhruba 1000 km za hodinu, tak na té rázové vlně mělo být zhruba něco přes 5000 stupňů Celsia, ale díky tomu, že ta rázová vlna se nedotýkala toho tepelného štítu, tak ten samotný štít se měl zahřát jenom na nějakých 1600 stupňů. A to už bylo s tehdejšími prostředky naprosto zvládnutelné. Takže bylo jasno, Mercury bude mít tvar komlého kužele. O to se Max Faget postaral. No a mohlo se potom, co byl stanoven nějaký základní koncept Mercury, se ta loď Mercury mohla začít rodit. Ovšem, jak víme, NASA samotná nemá žádné své vlastní výrobní kapacity a všechno je zadáváno kontraktorům, dodavatelům a subdodavatelům. I v tomto případě tomu tak bylo. Na podzim 1958 byly osloveny firmy z aerokosmického průmyslu ohledně návrhů na zhotovení kabin Mercury. Na tu nabídku odpověděly firmy dvě, byl to Grumman a McDonnell. Po zralé úvaze byla zakázka nakonec svěřena McDonnellu. Ten důvod byl vcelku jasný. Grumman v té době byl obrovsky vytížen státními zakázkami. Měl toho opravdu skoro až nad hlavu. Proto panovaly obavy z toho, zda vůbec Grumman bude mít kapacity, jak výrobní, tak personální na to, aby dokázal se s tím úkolem, s tím kontraktem popasovat. Proto zvítězil McDonnell. No a 12. ledna 59 byl podepsán kontrakt s McDeck, tak bylo přezdíváno právě firmě McDonnell a cena toho kontraktu byla 18,3 milionů. No a v St. Louis se začaly rodit kabiny Mercury. Ještě ale předtím, než se mohla finalizovat podoba lodi Mercury, tady byla jedna poměrně důležitá otázka, kterou se nějakou dobu nepodařilo rozlousknout. Byla to doslova horká otázka. A to bez nadsázky. Ta otázka zněla, z jakého materiálu bude tepelný štít? Ono těch 1600 stupňů přece jenom je poměrně dost. Zvládnout se to dá, ale existují různé způsoby, jak s tímto teplem bojovat. Space Task Group zprvu preferovala princip takzvaný heat sink. Ten princip spočívá v tom, že ten tepelný štít měl být vyroben z takového materiálu, který v případě, že je intenzivně zahříván, tak to teplo absorbuje a posléze ho postupně vyzáří zpátky do okolí. Ideálním pro tento tepelný štít mělo být berylium. Jenom tak mimochodem ten heatsink se používá dodnes například k chlazení počítačů nebo k chlazení procesů v počítačích, aby byl konkrétnější. Zatímco McDonnell přišel s tím, že lepší by bylo použít v té době relativně nový koncept ablativního štítu. Ablativní štít to je takový, který když je vystaven intenzivnímu žáru, tak se začne jeho svrchní vrstvička odpařovat a ten plyn, který je odpařován, sebou odnáší i to teplo. Takže postupně ten štít se odpařuje. McDonnell přišel s několika návrhy na složení toho štítu, nakonec se rozhodl pro toto složení, byl to nějaký kompozit, taková voština, takové včelí plástve, do kterých byla aplikována směs pryskyřic. Nakonec, když se rozhodovalo mezi těmito dvěma koncepty, tak nakonec z toho vyšel takový zajímavý kompromis a bylo objednáno 6 berylových štítů od firmy Brush Berylium, která jako jediná v Americe byla schopná dodat ty štíty v potřebné velikosti a v potřebné kvalitě a čistotě, ale také bylo objednáno 12 ablativních štítů od Cincinnati Test and Research Laboratory. S tím, že oba dva ty druhy těch tepelných štítů byly nakonec skutečně použity. Ty berylové, ty heatsinky, byly použity u suborbitálních letů, jak pilotovaných, tak nepilotovaných, a ty ablativní byly používány pro orbitální lety. Takže už máme všechny hlavní otázky vyřešeny, pojďme se podívat, jak vlastně ta samotná loď Mercury vypadala. Asi všichni známe ten tvar, opravdu vidíme, že tady to je komolý kužel. Tady na vršku tohleto
zařízení, toto udělátko nepatří přímo k samotné té kabině a za chvilinku se k němu ještě dostaneme. Když se podíváme na rozměry té kabiny, tak to opravdu není nic moc. Necelé 2 metry měla v průměru v nejširším místě, něco přes 3 metry na výšku a uvnitř bylo cirka 2,8 metru krychlového, já jsem tady napsal obyvatelného, ale je to opravdu s úsměvem prostoru, správně bych měl napsat hermetického přetlakového prostoru, ale to obyvatelného je to se smajlíkem, protože opravdu ta loď byla strašně malinká. Kdo jste měli možnost vidět tu loď na vlastní oči, nebo aspoň maketu v životní velikosti, tak víte, že ten astronaut tam měl místa ani ne tolik, jako na předním sedadle auta. Bylo to opravdu malinké. Oni samotní astronauti říkali, že si tu loď ani tak do ní nenastupovali, jakože si ji spíš oblékali nebo nazouvali. Nicméně astronaut, když už si teda tu kabinu oblékl, tak měl k dispozici 120 ohledacích prvků a ven se mohl dívat okénky. Ta okénka měla různé konfigurace. První pilotovaný let, suborbitální, měl k dispozici jenom dvě okénka. Vpravo dole a vlevo nahoře, s tím, že z těch okének bylo velmi špatně vidět, protože ten astronaut by musel opravdu hodně tu hlavu posunout, aby viděl z toho okénka. Při druhém suborbitálním letu už bylo přidáno tady toto okénko, které tady vidíme na obrázku, které měl ten pilot takhle před sebou, takže měl mnohem lepší výhled. Každopádně k tomu výhledu také sloužil i periskop zatahovatelný, jehož matnice byla před tím astronautem na ovládacím panelu lodi. Uvnitř kabiny byla udržována atmosféra z čistého kyslíku o tlaku zhruba třetinovém oproti běžnému pozemskému tlaku na hladině moře. Mělo to svůj důvod. Pokud máte jenom třetinový tlak, tak potom nahoře ve váku ten diferenciální tlak je prostě nižší, než kdybyste to měli natlakované na ten klasický pozemský tlak. Tím pádem ta konstrukce musela snést mnohem menší namáhání a znamenalo to, že mohla být lehčí a tím pádem jste nahoru tahali mnohem méně železa. Je tady ovšem takový malinký problém, na který Američani přišli až v roce 1967. Pokud něco natlakujete čistým kyslíkem, musíte počítat s tím, že v případě sebe menší skřičky může vzniknout požár. Sověti například naproti tomu tu atmosféru v těch svých vostocích měli klasickou kyslíko-dusíkovou, ale znamenalo to, kromě toho, že ta jejich loď musela být mnohem pevnější, tak sebou nahoru museli tahat i zvlášť nádrže na kyslík-dusík, misící ventily a podobně. Zajímavým prvkem byl přistávací vák, který byl uložen tady mezi tepelným štítem, který je tady vidět, a dnem samotné kabiny. Ten přistávací vak se vlastně aktivoval těsně před přistáním, už v době, kdy ta kabina visela na padáku. Vlastně celý ten tepelný štít byl uvolněn a spadl svou vlastní vahou dolů, ale k té lodi byl připoután takovým textilním límcem, který byl ještě zpevněný speciálními pásky. Ten límec se pomocí takových otvorů nafoukl vzduchem a potom měl vlastně tři takové hlavní účely. Tento přistávací vak. Tím prvním účelem bylo v těch prvních jakoby nástřelech, že měl ten vak separovat ten tepelný štít od konstrukce samotné lodi. Řekli jsme si, že se počítalo i s beryliem, s tím postupným pozvolným vyzařováním zpět do prostoru té tepelné energie. No a samozřejmě on ten tepelný štít by vyzařoval na obě strany. Takže kdyby zůstal připevněn k té kabině, nebylo by to asi moc příjemné pro toho pilota. Druhým takovým úkolem toho přistávacího vaku bylo, že v momentě, kdy kabina dosedla na vodní hladinu, tak ten vak stlumil ten náraz. Vlastně fungoval podobně, jako kdybyste vzali nafukovací matraci, skočili byste na ní a v momentě, kdybyste dopadli, by někdo vytáhl zátku z té matrace. Takže ta matrace by krásně, jak by se vyfukovala, tak by stlumila váš pád.
No a třetím účelem toho přistávacího vaku bylo, že když se posléze naplnilo těmi otvory, kterým předtím byl naplněn vzduchem, tak nyní se naplnil vodou, tak fungoval jako mořská kotva a jako jistý stabilizační prvek, který tu kabinu udržoval ve vertikální poloze. Takže to bylo veskrze šikovné zařízení. Když už mluvíme o přistávacím systému, tak kabiny Mercury měly přistávat na padáku, nebo přistávaly na padáku. Nejprve se měl otevřít stabilizační padáček o průměru 2 metry, zhruba ve výšce nějakých 7 kilometrů, a potom ve 3 kilometrech se měl otevřít hlavní padák o průměru 21 metrů. Pokud by ten padákový systém nefungoval tak, jak by měl, tak astronaut měl možnost odhodit ten hlavní padák a aktivovat záložní padák, který měl také 21 metrů v průměru. V případě, že všechno fungovalo normálně a ten hlavní padák fungoval tak, jak měl, tak se ten záložní odhazoval ve složeném stavu pryč, aby se prostě co nejvíce té lodi odlehčilo. To nebyly ale jediné padáky, které na palubě Mercury měly být. U prvních letů měli astronauti k dispozici ještě osobní padák. Ten osobní padák byl umístěn na dně té kabiny mezi astronautem a příklopem a počítalo se s tím, že pokud by ten padákový systém nefungoval tak, jak by měl, tak astronaut by se odpoutal od popruhu, který je poutal k jeho křeslu, vzal by ten padák z držáku, nasadil by si ho a připnul by si ho na břicho, odhodil by příklop, protáhl by se tím průlezem poměrně úzkým a těsným ven, odkopl by se od té kabiny, no a pak by otevřel svůj vlastní osobní padák. Asi si všichni dokážeme představit, nakolik reálná je a proveditelná je taková představa. Samotní astronauti byli k tomu velmi skeptičtí a asi nejlépe to vyjádřil Gus Grissom, který prohlásil, že ten padák je něco, čím se můžu zabavit, než zemřu při dopadu na hladinu. Byl to opravdu takový trošičku bláznivý nápad a skutečně figuroval pouze u prvních dvou letů Mercury, u dalších už padák byl vynechán z toho vybavení kabiny. Aby se ta kabina mohla dostat z orbitální dráhy zase zpátky dolů, tak musela být z té orbitální rychlosti trošku zbržděna. Muselo být sníženo její perigeum, to znamená nejnižší bod její dráhy, tak, aby se ocitl v atmosféře. A k tomu sloužily raketové motorky, které vidíme tady v kontejneru na připnuté k tomu tepelnému štítu kabiny. Aby jsme si ukázali ještě trošku větší detail, jednalo se o 3 raketové motorky na tuhé pohonné látky, které byly schopny každý z nich vyvozovat tah 4,5 kN po dobu 10 sekund. A byly zapínány v 5-sekundových intervalech, takže se vlastně vždycky po 5 sekundách překrývaly. Zhruba 60 sekund potom, co byly ty raketové motory aktivovány, tak celý tenhle kontejner byl uvolněn, tyto pásy, které jej držely, byly uvolněny a celý ten kontejner odlétl pryč a odhalil tady ten tepelný štít a tím pádem loď mohla, nebo kabina, mohla začít vstupovat do atmosféry. Když jsem řekl kabina, já tady pořád opakuju kabina, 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 ona skutečně, ta Mercury, byla kabina. Existovaly, nebo byly na ní umístěny i orientační motorky, 12 motorků o takovém vyšším tahu, 107 newtonů, které měly sloužit k takové hrubé orientaci a 6 motorků k takovému jemnějšímu doladění. Všechny ty motorky fungovaly prostřednictvím katalytického rozkladu peroxidu vodíku. Ovšem upozorňuji, že ty motorky v žádném případě nemohly měnit dráhu lodi. Proto říkám kabina, to bylo pasivní těleso, které žádným způsobem nemělo možnost změnit svou dráhu, pokud samozřejmě tedy nemyslíme ty brzdící raketové motory, které ji navedly zpět, ale jinak absolutně pasivní těleso. Kam tu kabinu nosič umístil, na jakou dráhu, na té dráze taky Mercury zůstala. Stejně tak tomu bylo i u prvních sovětských lodí. Vostoky, Voschody byly totéž v bledě zeleném. Takže se v podstatě nejednalo o žádnou kosmickou loď, ale opravdu o pasivní kabinu. No a posledním takovým aspektem
na který jsem upozorňoval už na začátku, když jsme se dívali poprvé na ten obrázek Mercury, to byla ta červená věc nahoře, to byla záchranná věžička, která byla na tuhé pohonné látky, po dobu jedné sekundy dokázala raketový motor v té věžičce vytvořit tah 231 kN a odnést tu kabinu do bezpečí. Ta kabina mohla být odvezena do bezpečí v podstatě od momentu, kdy ještě stála na rampě, až po ten nejzazší bod toho startu, to znamená až těsně předtím, než měl ukončit nosič svoji práci. Ona se odhazovala úplně na konci té startovní sekvence nebo toho samotného startu. No a když už tady máme představený hardware, jak se hezky česky říká, tak bychom se měli teď začít zajímat o to, kdo si obuje tu kabinu. Kdo budou ti lidé, kteří v té mrňavé kabince dají v šanci svůj život, ale možná také vejdou do historie? Stejně jako v Sovětském svazu i v Americe si kladli otázku, z jaké skupiny lidí vybrat možné kandidáty na astronauty. Zvažovali se piloti, potápěči, příslušníci ponorkového loďstva, horolezci, automobiloví závodníci, zaměstnanci cirkusu. A nakonec, ovšem, naštěstí, na konci roku 1958, v posledním týdnu v prosinci, bylo prezidentem Eisenhowerem schváleno, že adepti pro program Mercury budou vybíráni z řad testovacích pilotů. Ono to mělo svoje odůvodnění. Jedním z nich bylo, že testovací piloti jsou zkušení a jsou zvyklí pilotovat neznámé stroje, jsou schopni se rozhodovat pod obrovským psychickým i fyzickým tlakem. Dalším aspektem bylo, že už měli jisté takové bezpečnostní prověrky pro to, aby mohli pilotovat naprosto novou techniku. A také takové trošičku úsměvné, nebo takový úsměvný důvod, že ti testovací piloti měli i nadále zůstat zaměstnanci, nebo i nadále je měla zaměstnávat armáda, ozbrojené složky. Počítalo se s tím, že vlastně ti piloti budou zapůjčeni, nebo že budou v NASA na takové dlouhodobé stáži, s tím, že jakmile skončí jejich astronautická kariéra, tak se zase vrátí do té své větve ozbrojených složek, no a budou pokračovat ve své vojenské kariéře. Což neslo s sebou i takovou jednu výhodu, že ty mateřské složky se samozřejmě také postarali o jejich káži, o jejich plat. No a samozřejmě jenom testovací piloti, to je hodně široké kritérium. Těch kritérií během toho výběru bylo mnohem více. Věk do 40 let, zase je tam možné to srovnat se Sovětským svazem, který o něco později začal také vybírat své vlastní adepty na kosmonauta, zatímco Sověti vsadili na úplné mladíčky, kteří měli jenom pár stovek nalétaných hodin a pro které se počítalo s perspektivou téměř doživotní kosmonautické kariéry, tak tady ten věk byl, ta hranice byla stanovena na 40 let. Měli to být už zkušení chlapi, kteří věděli, anebo aspoň tušili, do čeho jdou. A také nebylo jisté, zda projekt Mercury bude mít vůbec nějaké pokračování. V té době se objevovaly i názory, že dobře, tak teda odítejme Mercury, ale pak už nemusí být nic dalšího, proč letat do vesmíru, co tam vlastně má člověk co pohledávat. Dalším kritériem byl vzrůst 5 stop 11 palců, zhruba 1,80 m. On i ten 1,80 m v té stísněné kabině Mercury byl opravdu na hraně. A pokud mě paměť neklame, tak žádný z těch, kteří byli nakonec pro Mercury vybráni, ten 1,80 m neměli. Pochopitelně samozřejmostí měl být skvělý zdravotní stav. Důležitým prvkem nebo důležitým kritériem byl bakalářský titul nebo ekvivalent z praxe. Všichni adepti měli být absolventy škol testovacích pilotů, ať už US Air Force na základě Edwards, nebo námořní školy testovacích pilotů na základě Patuxent River v Marylandu. No a měli také mít za pasem 1500 letových hodin, přičemž v kapse měli mít kvalifikaci na výkonné proudové letouny. Takže se začalo vybírat na základě těchto kritérií.
No a původním záměrem, úplně tím prapůvodním, bylo vybrat 20 kandidátů. To původní číslo bylo 20. Nakonec se to ustálilo na 12 kandidátech. V prvním kole byly vytáhnuty složky 508 absolventů škol testovacích pilotů do 40 let věku. Toto kolo probíhalo v rámci těch jednotlivých větví ozbrojených složek, které prostě podle těch základních kritérií vybralo kandidáty, kteří ta kritéria splňovali, a postoupili je dál NASA. Takže v tom prvním kole nakonec tím sítem propadlo 110 osob, které vyhovovaly těmto kritériím. NASA si potom rozdělila těch 110 mužů na tři skupiny a mohlo nastoupit druhé kolo. To druhé kolo probíhalo ve Washingtonu DC. První skupina jej absolvovala 2. a 3. února a druhá skupina 9. a 10. února 1959. V rámci toho druhého kola byli ti potenciální astronauti seznámeni s programem Mercury, byli seznámeni také s tím, jaká bude jejich úloha v programu Mercury. A mimo jiné jim bylo taky řečeno, že v případě, že se rozhodnou tuto nabídku odmítnout, nebude jim to nikdo mít za zlé a neobjeví se to v jejich služebních záznamech. Ono totiž kývnout na ten program Mercury, z dnešního pohledu se to zdá jako jasná věc. Jasně, samozřejmě do toho by chtěl jít každý, ale v té době to zdaleka tak nebylo. V té době to bylo něco exotického a hlavně v očích kariérních vojáků to mohlo být něco, co potenciálně právě tu jejich kariéru mohlo vykolejit. Zatímco by byli na stáži u NASA a dělali tam astronauty, tak jejich souputníci, jejich vrstevníci by v tom armádním žebříčku hodností postupovali výš a výš, a zatímco jejich kolegové v armádě by už byli třeba na generálských hodnostech, tak ti astronauti z Mercury 7 by mohli být třeba nejstaršími majory vojenského letectva. Takže to nebylo úplně jednoduché rozhodování. Po tom briefingu následovaly psychologické a psychiatrické evaluace a motivační pohovory hlavně se zaměřením na technické vědomosti a znalosti. Tímto výběrem prošlo 32 kandidátů, 15 letectva, 15 námořnictva a 2 z námořní pěchoty. A nastal tady takový malý problém. Ono totiž, ta výběrová komise předpokládala, že spousta těch potenciálních kandidátů odmítne právě z těch důvodů toho kariérního postupu. Jenomže s tím, že jenom v těch prvních dvou skupinách se najde 32 vhodných kandidátů, kteří kývnou, tak to udělalo malinku čáju přes rozpočet. A proto ta poslední třetí skupina, která čítala 41 mužů, nakonec nebyla vůbec do Washingtonu povolána a vlastně ti lidé ani netušili, že vůbec figurovali v nějakém výběru. Oni se to samozřejmě po nějaké době dozvěděli, ale v té době o tom neměli vůbec ani potuchy. No a mohlo nastoupit další kolo. Ještě v průběhu toho výběrového procesu pak byl snížen počet, ten finální počet, na 6 z těch 12. Bylo to proto, že si Space Task Group začala uvědomovat, že pravděpodobně 12 křesel v rámci projektu Mercury nakonec nebude k dispozici. A že je zbytečné za těžké peníze a pracně a zdlouhavě vycvičit nějak v Novém Mexiku. Šéf této soukromé kliniky Randy Lovelace nabídl NASA, že velmi detailně prozkoumá zdravotní stav. A tak se také stalo. Během února až března vždy po skupinkách astronauti trávili týden na této klinice. Ty procedury, kterými procházeli, ty by se daly shrnout jedním obrázkem a myslím poměrně vypovídajícím, zhruba takovýmto. Spousta těch testů byla neskutečně náročných, velmi občas i bolestivých, nepříjemných. Pokud jste měli nějaký tělesný otvor, mohli jste si být jistí, že bude velmi pečlivě prozkoumán. Pokud jste měli nějakou tělní tekutinu, mohli jste si být jistí, že bude pečlivě analyzována. Astronauti potom vzpomínali, že spousta těch procedur byla dokonce až
na hranici nebo za hranicí lidské důstojnosti a spousta z nich očividně neměla v podstatě s cestou do vesmíru vůbec nic společného. K čemu vám je, třeba když vám prolijou vnitřní ucho ledovou vodou a pak zaznamenávají nystagmus, to je takový ten mimoděčný pohyb očních bulv. Prostě neviděli v tom žádný smysl. Mnozí si mysleli, že v podstatě ten Randy Lovelace s těmi svými doktory dostali bianko šek a ochotné experimentální subjekty, kteří se podrobí opravdu všemu. Přes ty tortury, které tam zažívali ti budoucí nebo potenciální astronauti, odpadl během tohoto kola pouze jeden kandidát z těch 32. Pouze jeden. Odpadl proto, že měl malilinko zvýšenou hladinu bilirubinu, dokonce jenom přechodně, nebyl to stálý stav a jenom přechodně, ale bohužel ani taková malinká chybička prostě nebyla přehlédnuta a zabránila mu v tom, aby se dostal do první sedmičky Mercury. Tím kandidátem, nevím, jestli vám to jméno něco říká, byl to James Lovell, zvaný Jim, nevím, možná jste se už s tím jménem někdy setkali. No a čtvrtým kolem potom bylo takové testovací kolo ohledně stresové zátěže na základně Wright-Patterson u Daytonu v Ohio. No a tam opět vždycky astronauti nebo budoucí astronauti v březnu trávili týden po skupinkách a tam byla zkoumána jejich reakce, nebo byly zkoumány jejich reakce na stresové faktory. Od nějakých termálních komor po izolační komory až třeba po to, že jste měli vypočítávat nějaký složitý matematický příklad, do toho vám do uší řvala siréna o hlasitosti 100 decibelů a světlo, které osvětlovalo tu místnost, ve které jste ten test prodělávali, tak blikalo. Bylo to opravdu takový zátěžový test nebo takové zátěžové testy. Na základě všech těchto testů na konci vyšlo 18 kandidátů, kteří tím sítem prošli naprosto bez výhrad. No a mohlo nastoupit poslední kolo, páté kolo, a to byl výběr vedením Space Task Group. Vedení Space Task Group se prostě sesedlo kolem jednoho stolu, na stole byly složky těch jednotlivých kandidátů a oni si je seřadili podle toho, jakým způsobem bodovali v těch jednotlivých výběrových kolech. Byly tady takové malinké spory ohledně šestého kandidáta. Na těch prvních pěti kandidátech se ta výběrová komise zhodla v celku rychle, ale ohledně toho šestého nepanovala shoda. Jedna skupinka prosazovala jednoho kandidáta, druhá skupinka prosazovala druhého. Nedokázali si ty dvě skupiny dohodnout. No a nakonec to vyřešil Robert Gilruth jako správný manažer. Řekl, no tak vezmeme všech sedm. A tak se zrodilo to číslo 7, o kterém jsem říkal, jestli si pamatujete, ještě u toho emblému Mercury 7. Takže ta sedmička, to číslo 7, těch počet těch sedmi astronautů, to byla skutečně do značné míry náhoda. 1. dubna 59 vedoucí výběrové komise Charlie Donlan obvolává vybrané kandidáty, tu sedmičku těch kandidátů, a všichni souhlasí s tím, že se stanou členy prvního oddílu amerických astronautů. Americké námořnictvo zastupují Malcolm Scott Carpenter, Walter Marty Shearer a Ellen Bert Shepard. Letectvo potom zastupují Leroy Gordon Cooper, Virgil Ivan Grissom a Donald Kent Slayton, no a jediným mariákem ve skupině se stává John Herschel Glenn. 9. dubna je ta sedmička novopečených astronautů představena veřejnosti během tiskové konference v Madison Dolly House ve Washingtonu. To byla budova, která patřila NASA. No a ta tisková konference vešla do historie. Právě během této tiskové konference, ne ze dne na den, ani z hodiny na hodinu, ale z minuty na minutu, nebo možná snad dokonce ze sekundy na sekundu, se ze sedmi dosud anonymních testovacích pilotů staly hrdinové a ikony amerického národa, které byly postaveny na piedestal a najednou byly adorovány celou Amerikou.
Oni sami si byli vědomi toho, že ten vzestup je nějaký podezřelé raketově rychlý. A například Alan Shepard pronesl něco ve smyslu, sakryž, vždyť jsme vlastně ještě vůbec ani nic neudělali, tak proč nás všichni oslavují? Ale pro Ameriku se stali takovými rytíři, kteří budou vést utkání se Sovětským svazem na nové výspě lidstva ve vesmíru. Tady ta fotografie mimochodem je tuším pořízená, jestli se nepletu, nedám za to ruku do ohně, ale mám pocit, že pořízená po té, co se jeden reportér zeptal, kdo z nich si myslí, že bude prvním člověkem ve vesmíru. Takže vidíte, že někteří jako Glenn a Shira dokonce zvedají obě dvě ruce, ale všichni byli opravdu připraveni a nadšení. Jejich život se od toho okamžiku zcela změnil a už nikdy nebyl stejný jako předtím. Tady si je můžeme podívat, můžeme si je prohlédnout ještě jednou trošku detailněji. Wally Shira, L. Shepard, Gus Grissom, Deke Slayton, John Glenn, Scott Carpenter a Gordo Cooper. Byla to sedmička výjimečně schopných a výjimečně nadaných mužů. Když už mluvíme o té Mercury 7, nedalo mi to, abych se nezmínil také o jednom fenoménu, který se objevuje speciálně poslední dobou, kdy se začínají objevovat knihy, dokumenty a články na téma, které nese název Mercury 13, neboli Mercury 13, 13 Mercury. O co šlo? Tím martýriem těch testů na klinice Lovelace o něco později prošla také 13 žen, 13 pilotek. Těmi testy některé z nich prošly dokonce ještě s lepšími výsledky než ti astronauti, kteří posléze byli vybráni pro ten program Mercury. A mnozí mají za to, že na základě těchto výsledků fakt, že nebyly zařazeny do programu Mercury, je obrovskou historickou křivdou a je to znak nějakého šovinismu nebo něčeho podobného. Já si ovšem toto nemyslím, protože z mého pohledu, přestože dnes je to velmi medializovaná záležitost, konec konců první pilotovaný let New Shepardu měl na palubě i jednu členku z těch Mercury 13, takže se to začalo znova propírat horem dolem, já tady vidím ovšem pár takových zádrhelů. Ty dámy neprošly všemi těmi výběrovými kolečky, no a přestože mezi nimi byly i pilotky tryskových letounů, které dokonce Jackie Cochran, Jackie Cobb a další, které dokonce měly na kontě i několik rekordů světových v proudových strojích. Byl tam jeden problém, že oni nesplňovali jedno z nejdůležitějších kritérií. A to bylo to kritérium, že astronaut pro program Mercury musel být absolventem školy testovacích pilotů. V rámci té školy testovacích pilotů totiž ti piloti získali nejenom dovednosti, které se jim hodily při pilotování zcela nových a nevyzkoušených strojů a při jejich evaluaci, ale také získali ekvivalent technického vzdělání. Takže byli schopni absorbovat a rozumět technickým informacím velmi rychle se v nich orientovat a přicházet s vlastními názory a nápady. A já se obávám, že ty dámy, přestože byly velmi talentované, odvážné, to jim samozřejmě neberu, ale bohužel toto kritérium nesplňovaly. Jednoduše proto, že v té době prostě školy testovacích pilotů nepřijímaly nikoho jiného než bílé muže. Je to tak, jak to je prostě historický fakt, ať chceme nebo ne. No ale abych se vrátil zpátky k té Mercury 7, k těm budoucím astronautům, ti se všichni přestěhovali do Marylandu, tam, kde sídlila Space Task Group, a začali s výcvikem. Ten výcvik byl poměrně různorodý, zahrnoval jízdy na centrifuze v Jonesville, také zahrnoval výcvik pro podmínky mikrogravitace, samozřejmě jenom po dobu několika sekund. Nejprve si astronauti na tento pocit zvykali na zadním sedadle cvičné verze letounu Convair F-102 Delta DART a později v
přestavěném nebo upraveném tankovacím letounu KC-135, který byl později překřtěn na Vomit Comet, neboli kometa blitků, kometa zvratků nebo blicí kometa z pochopitelných důvodů. On ten stav mikrogravitace, ty paraboly, po kterých se ten letoun pohyboval, opravdu některým lidem dělal velmi nedobře. Astronauti měli k dispozici také simulátory, ať už full motion, to znamená pohyblivé, procedurální simulátory, na kterých mohli nacvičovat ty své lety opravdu do detailu. Byli podrobeni také výcviku přežití v extrémních podmínkách, speciálně v poušti a v džungli, protože ta dráha těch kabin Mercury při orbitálních letech měla vést zhruba někde kolem rovníku, zhruba na pomezí tropů, subtropů, a to jsou právě ty oblasti, kde se vyskytují hlavně pouště a džungle. Astronauti procházeli také výcvikem, který se jmenoval Water Egress, to znamená výcvik opuštění té kabiny pod vodou. V případě, že by se cokoliv stalo, že ta kabina by se potopila, tak aby se ti astronauti z ní uměli dostat. Jednomu z nich se to posléze docela hodilo, tento výcvik. No a také procházeli výcvikem na takovém zvláštním zařízení, které se jmenovalo MASTIF. Já se u něho na chvilinku zastavím. MASTIF to je akronym pro Multi-Axis Test Inertia Facility. Tento složitý název v podstatě skrývá takové zvláštní zařízení, kdy základem byla gondola se sedadlem, ve kterém seděl pilot, a ta gondola byla spojená nebo byla napojená na závěsy, které umožňovaly té gondole se pohybovat zcela volně ve všech třech osách. Ty závěsy mohly být roztočeny až do rychlosti 30 otáček za minutu, přičemž ta gondola, protože byla v těch závěsech volně, tak se mohla otáčet zcela volně a otáčela se zcela náhodně, a to až rychlostí 50 otáček za minutu. No a úkolem toho nešťastníka, který v tom mastifu se nacházel, bylo pomocí ovládací páčky tu rotaci zastavit a to křeslo nebo tu gondolu stabilizovat. Oni, ti astronauti, vlastně v průběhu toho nácviku dokázali z té plné rychlosti tu kabinu nebo tu gondolu zastavit za 50 sekund. Takže opravdu to byly chlapi na svém místě. Ta gondola byla umístěna ve středisku LUIS, dnes je to Glennovo, středisko NASA, a tím výcvikem procházeli na přelomu února a března 1960. Každý z nich si odkroutil 5 hodin na tomto zařízení a rozhodně to nepatřilo k nejoblíbenějším součástem výcviku. Aby jsme si to dokázali představit, tak tady zrovna jsem vzal jednu fotografii, to je právě ten mastiff, tady vidíme toho budoucího astronauta v křesle, no a tady jsou ty závěsy, na kterých byla celá tahle ta mašinka upevněna. A ještě bych tady zmínil v souvislosti s tím mastiffem dvě takové perličky. Pokud jste někdo viděli film First Man, první člověk, o Neilu Armstrongovi, tak víme, že tam byla jedna scéna, která právě znázorňovala ten výcvik na tom mastifu. Je to ta scéna, jak ti kandidáti vlivem to rotace omdlévají a posleze odbíhají na toalety, kde objímají záchodovou mísu, tak tohle se nikdy nestalo. Tím výcvikem na mastifu procházeli pouze astronauti z toho prvního oddílu a jak už jsem říkal, na přelomu února března 1960. Potom už ten mastif v rámci astronautického výcviku nikdy používán nebyl. Takže v tom filmu to, že Armstrong si taky osedal ten mastif, tak to je vyloženě umělecká licence. No a druhá taková perlička, samozřejmě po takové jízdě každý musí mít závratě, i ten sebevětší tvrďák s vestibulárním aparátem ze železa musel mít závratě, samozřejmě potom přicházelo také zvracení a podobně, ale velmi rychle tyto příznaky odezněly po tom, co to sedadlo bylo uvedeno do klidu. Jenom u jednoho z těch sedmi ty příznaky odeznívaly trošičku déle než u ostatních. A to byla taková předzvěst velmi temného období, který měl ten dotyčný před sebou. K tomu se možná dostaneme taky. No a mezi tím, co astronauti budoucí procházeli výcvikem, tak Mercury začala konečně lítat. Program Mercury se zvedl konečně do vzduchu. 21. srpna 1959 proběhl první let v rámci
programu Mercury, byl to let Little Joe One. Byl to test záchranného systému té věžičky a když říkám let, on to vlastně ani let nebyl. Ta raketa vybuchla ještě předtím, než vůbec stačila odstartovat, takže to byl totální neúspěch. Ale následovaly další, již úspěšnější testy a do prvního pilotovaného startu proběhlo 17 bezpilotních testů, jak na raketě Little Joe, tak na Redstoneu, tak na Atlasu. No a možná taky by bylo fajn se trošičku podívat na některé z těch zajímavých testů. A když mluvím o zajímavých testech, tak samozřejmě mám na mysli ty, které se ne tak zcela povedly. První z těch velmi zajímavých testů byl test označovaný MA-1. MA jako Mercury Atlas. A byl to test nosiče Atlas v konfiguraci s tou kabinou Mercury na špici. Mělo se startovat 29. července 1960. Ten den nad misem Canaveral, kde byla ta raketová základna vojenská, ze které se tehdy startovalo, tak nad tou základnou byla souvislá mračná pokrývka. Mnoho zainteresovaných bylo toho názoru, že je nesmysl za těchto podmínek startovat, že by bylo dobré mít jasné počasí, aby na ten nosič, na tu raketu bylo vidět co nejdéle. Nakonec jim nebylo popřáno sluchu a raketa odstartovala, jenomže v 58. sekundě najednou přestala z té rakety přicházet telemetrie. Prostě utla se telemetrie a najednou bylo takové rádiové ticho. A po chvíli se z těch mraků začaly sypat trosky dopadající na mořskou hladinu. Ono v té 58. sekundě se v podstatě celá ta raketa rozpadla. Posléze se přišlo na tu příčinu, chyba byla v adaptéru, kterým byla ta kabina Mercury připojená k té raketě. Ten adaptér byl příliš slabý a také vibrace během toho startu vyvolaly harmonické rezonance v tom adaptéru, no a ten adaptér se začal bortit, propadat a nakonec i tříštit. Co zbylo z té kabiny Mercury, tady vidíme na obrázku, nic moc pěkného to nebylo. Dalším takovým neúspěšným význačným testem byl test MR-1, zase Mercury Redstone 1. Měl to být první suborbitální let kabiny bezpilotní na raketě Redstone. Proběhl 21. listopadu 1960 a říká se mu 4-inch flight, neboli 10-centimetrový let. Aby si to člověk dokázal trošičku představit, ta raketa Redstone stála na startovním stole na odpalovacím komplexu číslo 5 a nedaleko několik desítek metrů od ní byl bunkr, ze kterého byl řízen start. V tom bunkru byly samozřejmě okénka z takového speciálního, tvrzeného a velmi hrubého skla, kterým se mohli dívat ti zainteresovaní na tu raketu. Jakmile byl zapálen ten motor rakety Redstone, tak samozřejmě zvedl oblaka kouře a z vršku těch oblak se najednou cosi vynořilo a na ohnivém chvostu to začalo stoupat neskutečnou rychlostí vzhůru. Tomuto dění byl přítomen i letový ředitel Chris Kraft, legenda NASA, a ten prohodil něco ve smyslu, no teda, to byl odpich, viděli jste to? Jenže, když se rozptýlila ta oblaka dýmu, tak všichni s úžasem hleděli na to, že ta raketa stále stojí na tom svém startovním stole. To, co stoupalo na tom ohnivém chvostu nahoru, to byla záchranná věžička. Samotná, bez té kabiny, jenom ta záchranná věžička. No a aby toho nebylo dost, tak z vršku té kabiny Mercury najednou vypadl hlavní a záložní padák a bambelali se kolem trupu té rakety. Co se vlastně stalo? Potom, co ta raketa začala stoupat z toho startovního stolu, tak byla ještě připojena dvěma kabely, datovým a zemnícím kabelem. Ty kabely se měly uvolnit postupně, nejdřív datový a pak zemnící. Jenomže ten datový byl trošičku delší, než bylo záhodno, a oni ho takovým nějakým trošku kutilským způsobem zkrátili. No a ty smyčky, kterými ten kabel zkrátili, tak prostě nevydržely ten tah té rakety. Takže nejprve se odpoutal nebo byl uvolněn ten zemnící kabel. No a samozřejmě to znamenalo, že ta raketa dostala poměrně silnou elektrickou v úzovkách ťavku a to zmátlo řídící systém, který vypnul motor.
Jenomže když se vypnul motor, ta raketa vystoupala těch 10 cm zhruba na ten startovní stůl. Naštěstí dosedla zpátky úplně přesně, takže se nepřekotila. No a v momentě, kdy byl vypnut motor, tak si ten řídící systém řekl, aha, je vypojen motor, startovní sekvence je u konce, jsme na té dráze, kde máme být, a odhodil tu věžičku. No a když byla uvolněna věžička a byl vypnut motor rakety, tak pro změnu barometrické relé si řeklo, aha, to znamená, že už se vracíme zpátky, jsem aktivováno, ale je tady nějaký podezřelé vysoký atmosférický tlak, už jsme nějak nízko, takže musím vyhodit padák. No a už jsme nějak sakra nízko, tak radši vyhodím i záložní padák. Takhle nějak to možná v tom elektronickém mozku té rakety zafungovalo a výsledkem bylo, že najednou na rampě stála plně natankovaná raketa v aktivovaném stavu, okolo ní plápolaly ty dva panáky, které v momentě, kdyby začal foukat vítr a kdyby se nalili vzduchem, hrozili překotit tu raketu, samozřejmě by následoval výbuch a destrukce toho startovního stolu. No a teď nastalo velké drbání hlav a všichni si říkali, co s tím. Vyskytli se šílenci, kteří řekli, tak pojďme to prostřelit puškou, prostřelíme nádrže puškou, tím pádem vyteče palivo i kysličovadlo, tím pádem ta raketa se nějak nemůže samovolně zažehnout. No a mělo by to tím pádem nějakým způsobem zajistit. Naštěstí jim nikdo nepopřál sluchu a všichni se zhodli, že jednodušší varianta byla prostě počkat, až se vybíjí palubní materie a potom se pokusit o opatrnou deaktivaci. Ta raketa potom složila úspěšný reparát o necelý měsíc později při letu nazvaném MR-1A, teda už všechno šlo perfektně. Další z těch ne zcela povedených letů byl test MA-3, opět na špici nosiče Atlas, měl to být zase orbitální test, 25. dubna 1961. Od startu až do okamžiku T plus 20 sekund, to znamená 20 sekund po startu, všechno probíhalo jako po másle. No a v té 20. sekundě se ta raketa měla pootočit okolo svislé osy a začít pomalu svůj čumák sklánět k horizontu, tak jak to dělají všechny způsobně chovající se rakety letící na orbitální dráhu. Jenomže tato raketa to neudělala. Jak zahlásil jeden z operátorů, byl tam negative roll and pitch program. To znamená, že ta raketa se ani nepootočila, ani nezačala sklánět k horizontu. Prostě směřovala neustále kolmo vzhůru. A to byl docela problém, protože relativně nedaleko toho Cape Canaveral byla obydlená území a pokud by ta raketa nějakým způsobem ulétla z kurzu a zamířila nad pevninu, mohlo to napáchat velké škody. Proto 43 sekund po startu, když raketa nejevila známky toho, že by se umoudřila, bezpečnostní důstojník stiskl tlačítko, tím vyslal rádiový signál a raketa byla autodestrukčním systémem zničena. Dodnes se neví, čím to vlastně bylo, ale hlavní takové podezření padá na sekvencer, to znamená takový časováč, který v podstatě měl v určenou dobu vysílat elektrické impulzy jednotlivým podsystémům. Má se za to, že pravděpodobně tento časovač selhal a proto ta raketa neletěla po té trajektorii, po které měla. No a pak tady byl ještě jeden velmi zajímavý start, ale o tom se pobavíme až za chvilinku. Nyní ale začala vyvstávat taková otázka. Kdo z těch pilotů Mercury bude první? V plánu bylo, že každý z nich vykoná 7 suborbitálních letů a pak 7 orbitálních letů. Při těch suborbitálních si každý z nich tak trošku osahá to prostředí, ty podmínky během letu na raketě a přistání a potom ty získané zkušenosti a poznatky zúročí během orbitálních letů. Ale bylo jasné, že jenom jeden z nich bude první, ten první suborbitální let, tak ten člověk, který jej vykoná, tak s velkou pravděpodobností vejde do učebnic historie. A nemělo se jednat pouze o Američana, prvního Američana ve vesmíru. V té době měli Američané velkou šanci na to, aby to byl skutečně první člověk ve vesmíru. To znamená nejenom do amerických učebnic, ale ten člověk měl vstoupit do učebnic po celém světě jako první člověk ve vesmíru. Na konci roku 1960 si šéf Space Task Group Bob Gilruth udělal něco, čemu říkal peer rating.
To znamená takové nějaké interní hlasování o tom, kdo měl být první. Sezval si astronauty a řekl jim, že každý z nich má na papírek napsat jméno jednoho z nich, který by podle jeho názoru měl být tím prvním. Nikdo ovšem nesměl uvést svoje jméno. Jak ten pre-rating dopadl, to se nikdo potom přesně nedozvěděl. Na opakované otázky Giorud vždycky odpovídal jenom tak, že to bylo prostě velmi zajímavé. Nikdy neprozradil, jak ten peer rating dopadl. I když něco málo, nějaký trošičku kusý obrázek si můžeme udělat z toho, v jaké sekvenci potom jednotliví astronauté startovali nebo měli startovat. No a 19. ledna 1961 si Giorud svolal sedmičku astronautů do své kanceláře. No a čekali tam, až se Giorud dostaví a měl údajně pro ně nějakou důležitou zprávu. Čekali na něj poměrně dlouho, na toho Gioruta, dokonce tak dlouho, že klasicky nemluvný Gus Grissom prohodil něco ve smyslu, že jestli budem čekat ještě chvilku, budu nucen pronést proslov, čímž poměrně ulehčilo atmosféru, ale zhruba někdy už ve večerních hodinách, snad kolem 8 hodiny večer, konečně Giorud dorazil do kanceláře a jak bylo jeho zvykem, tak šel rovnou na věc. Řekl v podstatě toto. Alan Shepard provede první suborbitální let, Grissom provede druhý let, Glenn bude náhradníkem pro obě mise. Nějaké otázky? A najednou v místnosti se vztyčila taková neviditelná bariéra. Na jedné straně bariéry bylo 6 mužů, kteří zakrývali své obrovské zklamání. A na druhé straně té bariéry stál muž, který se snažil zakrýt úsměv, který hrozil, že se mu rozjede od ucha k uchu. Tím mužem byl pochopitelně Alan Shepard. On měl být tím prvním a on měl vyjít do historie. Alan Bertley Shepard se narodil 18. listopadu 23 v Derry v New Hampshire. Byl absolventem námořní akademie v Annapolisu. Přes protesty svého otce, jeho otec chtěl, když už teda chce vojenskou kariéru, tak by bylo fajn, aby prošel akademii ve West Pointu, armádní akademii. Ale L si prosadil svou a absolvoval námořní akademii. Od malička jej okouzlovala letadla a samozřejmě se usilovala také o přijetí do pilotního výcviku. Je zajímavé, že během toho leteckého výcviku, během toho základního výcviku, byl z toho výcviku téměř vyhozen. Jenom opravdu o kousíček se zachránil, protože měl slabé výsledky. A není sám, to nebyl jediný z astronautů nebo kosmonautů, kteří měli slabé výsledky při tom základním výcviku. Namátkou třeba Yuri Gagarin, tak ten taky, tomu taky hrozilo, že budou z výcviku vyhozen, protože zpočátku jeho přistání byly velmi podprůměrná. No nicméně Al se vzchopil a nakonec zjistil, že má k tomu pilotování přirozené nadání. Proto mohl v roce 1950 projít školou testovacích pilotů v Patuxent River v Marylandu. Těsně se minul s válkou v Koreji, ta jeho jednotka, ve které on působil, měla být odvolena do Koreje, jenomže mezi tím, jak se říká, vypukl mír, nebo spíš v tomto případě vypuklo příměří, a proto se Al nedočkal opravdového ostrého nasazení v boji. Byl ženatý, měl manželku Louise a 3 dcery. Z toho jedna dcera byla nevlastní. Sestra té manželky Louise zemřela na zhoubnou chorobu a její dceru si manželé Shepardovi osvojili a vychovávali jako vlastní. I to trošičku vypovídá o charakteru Ela Sheparda, který mnohými lidmi byl vykreslen nebo je považován za egomaniaka, manipulátora, který prostě je schopný přes mrtvoli, ale už jenom z tohoto detailu je vidět, že to tak úplně není a že on byl skutečně takovou komplexní a složitou osobností. O tom, co se odehrálo v té kanceláři Boba Gioruta onen večer, se nikdo navenek nešířil. Zájem médií byl v té době obrovský a zodpovědní lidé měli za to, že pokud by se dostalo na veřejnost, kdo jsou ti první 3 vybraní, notabene, kdo z nich má být ten úplně první, takže by to mohlo pro ně znamenat zbytečnou psychickou zátěž pro jejich rodiny a že by to mohlo narušovat i výcvik.
Proto byla ta trojice v naprostém inkognitu. Nikdo nic novinářům nezdělil a to inkognito mělo být udržováno téměř až do konce. Vyskytly se dokonce takové trošičku řečeno slušně šáhlé názory, že v den startu by Alan Shepard měl mít na hlavě kápy, aby nebylo vidět, kdo to vlastně je a že o tom, kdo je na špici té rakety, by se veřejnost měla dovědět až v okamžiku startu. To byl samozřejmě naprostý nesmysl. Nakonec ta trojice byla odtajněna 22. února 1961. Tady ji máme, tady je Gus Grissom, tady je John Glenn a Al Shepard. Novináři okamžitě tu trojici překřtili na Golden Team, jako zlatý tým. No a nakonec to inkognito Ala Sheparda prasklo až relativně těsně před jeho letem 2. května. O těch okolnostech si samozřejmě také ještě něco povíme. Ovšem byl tady jeden velmi nespokojený astronaut, který nesouhlasil s tím, jak vypadal ten výběr do toho týmu. Hlavně nesouhlasil s osobou prvního astronauta, nesouhlasil s tím, že byl vybrán Shepard. Tímto nespokojencem byl John Glenn. To byla velmi zvláštní osobnost, která stělesňovala takové ty pravé americké ideály. On to velmi dobře uměl z médií a vůbec s lidmi obecně, tím samozřejmě nesnižuji jeho schopnosti. Byl to nesmírně schopný člověk, chytrý, talentovaný, jen prostě v tomto případě trošku neskousnul fakt, že on nemá být tím prvním. A rozjel takovou svoji zvláštní kampaň, kdy začal obesílat špičky NASA, začal dokonce kontaktovat některé kongresmeny s tím, že si podle jeho slov nemyslel, že výběr prvního člověka ve vesmíru bude založen na soutěži v popularitě, tím myslel ten peer rating. Když se o tom dozvěděl Bob Gilruth, tak si Glenna pozval na kubereček, velmi tvrdě ho usadil a potom, co Glenn slíznul s odpuštěním držkovou od Gilrutha, se skutečně zařadil a stal se velmi platným týmovým hráčem. Ono v konečném důsledku, ten fakt, že on nebyl vybrán jako první, v podstatě mu to bylo ku prospěchu, jak vyjde najevo ještě v dalším průběhu tohoto vyprávění. No a byla tady cílová rovinka. Na začátku roku 1961 se zintenzivnily nácviky, zejména těch tří vyvolených. Ty nácviky byly extrémně intenzivní. Astronauti, ta trojice trávila týdně 50 až 60 hodin týdně v simulátoru. Jenom sám Al Shepard za jeden měsíc provedl 120 kompletních simulovaných letů. Což pokud dobře počítám, znamená 4 lety denně, včetně sobot a nedělí. A oni opravdu ale tehdy pracovali v soboty, neděle, to bylo frenetické tempo. Start byl naplánován na 3. březnovou dekádu, teoreticky na 24. březen. Ale objevilo se tady jedno takové ale, poměrně velké. Tím ale byla nešťastná mise MR2. To je ta mise, o které jsem říkal, že si o ní ještě budeme povídat. Tuto fotografii už znáte. Ta proběhla 31. ledna 1961. Jednalo se o generální zkoušku mise, kterou měl posléze provést Alan Shepard. Všechno mělo být tak, jak během toho jeho letu posléze. Na palubě byl šimpanz, který se jmenoval HEM, neznamená to šunka, ale Holloman Aerospace Medical Center, to byla organizace, to bylo středisko, které toho šimpanze, toho opičáka vycvičilo. A pro tento let platí, že co se může pokazit, to se taky pokazí. Murphy se tady projevil naprosto dokonale. Pojďme se podívat, co se tam pokazilo. Už čase 1 minutu po startu začalo vycházet najevo, že trajektorie rakety Redstone je o 1 stupeň strmější. A ta odchylka od plánované trajektorie byla stále vyšší. Tam byl vzrůstající trend. Ke konci práce motoru bylo predikováno přetížení až 17G. To bylo neuvěřitelně mnoho. To bylo více o než 10G vyšší přetížení, než se kterým se původně počítalo, nebo které bylo původně plánováno. 130 sekund po startu
zhasl motor v důsledku vyčerpání okysličovadla, kapalného kyslíku. A protože se vypojil motor předčasně, tak zafungoval záchranný systém, zažehla se záchranná věžička a tu kabinu odnesla od té rakety a tím jí udělila ještě další impuls a udělila ještě další rychlost navíc. Takže ta kabina, ta její konečná rychlost, se kterou vstupovala na tu svou volnou balistickou dráhu, byla přes 2000 metrů za sekundu oproti plánovaným 1900 metrům za sekundu, což o 17% navíc. Takže tam byla úplně jiná trajektorie a ta dráha vypadala úplně jinak. Navíc zhruba sekundu potom, co ten motor zhasl, poklesl tlak v samotné té kabině Mercury. Posléze se zjistilo, že vypadla zátka v šnorchlu. To byl takový ventil, kterým se měl vyrovnávat tlak mezi prostředím kabiny a vnějškem, ale až v době, kdy ta kabina měla být na padáku v relativně malé výšce. Ta zátka pravděpodobně vypadla během vibrací při tom samotném startu, který prostě neprobíhal tak, jak měl. Brzdící rakety byly odvozeny ještě před odpálením. Tam se počítalo s tím, že se zažehnou brzdící rakety, přestože to byla suborbitální, že to byl suborbitální skok, takže ty brzdící rakety neměly víceméně na nic vliv. Ale samozřejmě, když něco můžete otestovat, tak to taky otestujete. No ale ty rakety byly odhozeny ještě těsně před odpálením. Při návratu ten opičák vlivem té odlišné trajektorie zažil přetížení o skoro 3G vyšší, než bylo plánováno. Přistál samozřejmě někde úplně jinde, než měl, vlivem té jiné trajektorie a vyšší rychlosti. No a jako taková malá třešinka na tom velmi nepěkném dortu byl fakt, že když kabina dosedla na hladinu, tak ten štít beryliový na tom přistávacím vaku se odrazil od hladiny a narazil do titanové tlakové přepážky do dna lodi a udělal v ní několik otvorů. No a do té kabiny začala pochopitelně proudit voda. Takže když záchranné jednotky se dostaly na místo, tak ta kabina už se nakláněla na stranu a už se začala pomalu potápět. Naštěstí se jí podařilo vytáhnout vrtulníkem a poté, co byla kabina otevřena, tak z ní bylo vyčerpáno přes 3 metráky mořské vody. Co stálo za těmi hlavními problémy během toho letu, bylo to jednoduché. Byl to malinký servoventil, který měl do plynového generátoru regulovat přísun peroxidu vodíku. Ten plynový generátor těmi parami peroxidu vodíku poháněl čerpadlo kapalného kyslíku, no a protože ten servoventil dodával toho peroxidu vodíku více, než měl, tak to čerpadlo kapalného kyslíku mělo vyšší otáčky. Taková jednoduchá závada. No a Vernon von Braun, konstruktér Redstoneu, si začal vymáhat, že chce další bezpilotní start, že takhle nemůžou člověka pustit nahoru, a je nutný ještě jeden start, aby se opravdu ověřilo, že Redstone je schopný nést člověka. Astronauti to nesli velmi těžce a protestovali. Protestovali s tím, že přece když to opičák přežil, oni by to přežili taky a že to, co ten opičák zvládl, takže také zvládnou, že by neměl být žádný problém. Ale nakonec von Braun si vydupal ten svůj bezpilotní start a 24. března startoval z startovního komplexu 5 na misu Canaveral Redstone pouze s maketou kabiny Mercury na suborbitální dráhu. Tentokrát vše dopadlo perfektně, dopadlo to přesně tak, jak mělo, raketa cvakala jako hodinky a tak mohlo být stanoveno datum startu Alana Shepharda. To datum bylo stanoveno na 2. května a mělo se za to, že ten den Shepard vejde do historie jako první člověk, který překonal hranici atmosféry. Až na to, že jak velmi dobře víme z historie, tak se tak nestalo. Prvním člověkem, který překonal hranici atmosféry, nebyl Alan Shepard, ale Yuri Gagarin. Stalo se tak 12. dubna 1961. Nestartoval na raketě Redstone, ale na upravené sovětské raketě R-7. Nestartoval z Cape Canaveral,
ale z vědecko-výzkumného polygonu číslo 5, který posléze dostal název Baikonur. A co horšího, nestartoval na suborbitální dráhu. Nebyl to jenom nějaký žabý skok nahoru dolů. Jurij Gagarin odstartoval na oběžnou, na orbitální dráhu. Takže oblétl kolem dokola celou zeměkouli. Což samozřejmě trošku vzalo Američanům vítr z plachet. V kontextu Gagarinova letu se najednou ten Shepardův let jevil jako mnohem méně zajímavý, mnohem méně vhodný pro zvednutí americké morálky a amerického sebevědomí. Nicméně přípravy pokračovaly dál. Shepard samozřejmě byl z toho velmi zklamaný a naštvaný, ale jeho okamžik měl přijít, samozřejmě se na něj těšil. Mise, na kterou měl startovat Alan Shepard, dostala označení MR3, Mercury Redstone 3. První pokus, jak už jsme řekli, byl stanoven na 2. května. Jenže ten den nespolupracovalo počasí. Ještě předtím, než mohl být Shepard usazen v kabině Mercury, tak bylo jasné, že počasí prostě nedovolí ten den startovat. No a právě během té doby, kdy Shepard čekal, jestli se počasí zlepší, čekal v šatně, v hangáru S, to byl takový hangár, ve kterém jednak byly dohotovovány nebo spíš testovány ty kabiny Mercury předtím, než byly usazeny potom na vršek raket, tak kromě toho v tom hangáru S byly ubikace pro posádky a také tam byla mimo jiné šatna, kde se oblékali astronauti do skafandru, tak právě v té šatně Sheparda natajno vyfotil Jimmy Kerlin, fotograf agentury Associated Press, no a Shepardova identita byla najednou venku. Paradoxně to pro všechny byla obrovská úleva, protože ten tlak ze strany médií byl už opravdu obrovský. Sice na tom Cape Canaveral se dal ten tisk držet trošku od těla, ale opravdu už to nebylo pěkné a už se šířily různé zkazky a zvěsti. Takže to, že tím prvním bude Alan Shepard, to bylo vlastně úlevná zpráva a mohli se tím přestat zabývat. Start byl toho 2. května vinou počasí odložen o 48 hodin, ovšem 4. května ani tehdy to počasí nespolupracovalo tak, jak by mělo, a proto to finální datum bylo stanoveno na 5. května. Toho 5. května 1961 byl Alan Shepard probuzen 10 minut po 1 hodině ráno. O 1:30 spolu se svým náhradníkem Johnem Glennem zasedli ke snídani, přičemž na rozdíl od Sovětů, kteří už večeřili a pak i snídali z těch svých kosmických tub, kosmické stravy, tak tito dva pánové si dopřáli steak, toast s džemem, vajíčko, kávu a džus. Ono, ta volba toho steaku a těch dalších propriet nebyla úplně od věci, protože to je takzvaná nízkozbytková dieta, kdy se tvoří poměrně málo metabolického odpadu, když konzumujete masité pokrmy. A stalo se to takovou tradicí. Takže astronauti v programu Mercury, Gemini, Apollo vždycky ráno si dávali na snídaní steak. Ve 2 hodiny ráno pak Ellen naposled zavolal svůj ženě Louise. No a ve 2:40 následovala lékařská prohlídka. Během ní vyšly najevo jenom dva takové malé zádrhelé. Jednak Shepardovi se loupala kůže na zádech z přemíry sluníčka. No a také měl uvolněn nehet na palci jedné z nohou, takže záda prošly bez problémů, nehet na palci byl zastřihnut a Alan Shepard byl shledán naprosto schopným letu. No a mohl si konečně obléci svůj skafandr. Pomáhal mu ho obléknout tento pán. Jeho jméno bylo Joe Schmidt a byl to takový, nechci říct maskot, ale byla to taková stálice, která vlastně v průběhu programu Mercury, Gemini i Apollo vždy pomáhala astronautům oblékat jejich skafandr. Byl to skutečný odborník a oni ho v podstatě měli za takového svého maskota pro štěstí. Takže pokud uvidíte oblékání skafandrů z období Mercury, Gemini, Apollo, na nějaké z fotek vždycky najdete tohoto pána.
V 3.55 potom Shepard v doprovodu Gase Grisma nastoupil do speciálního přívězu, do speciálního traileru. Mezitím John Glenn už byl na startovní rampě, kde v kabině kontroloval polohu přepínačů a funkci jednotlivých systémů. Ta cesta na tu rampu trvala nějakou dobu, navíc po příjezdu na rampu ještě Shepard v útrobách toho traileru dostával informace ohledně počasí, záchranných složek a tak dále. Nicméně v 5.14 Alan Shepard vystoupil z toho traileru a udhala se taková zajímavá scéna, která mnohým utkvěla v paměti. On po cestě k výtahu se na chvilinku zastavil a přelétl tu raketu pohledem od zhora dolů. Mnohým to připadlo jako středověký rytíř, který před bitvou nebo před turnajem si měří svého koně. Bylo to takový strašně hezký moment, který opravdu se mnohým vril. No a potom následovala cesta výtahem dovedením Gindra Venta. To byl mimochodem také původem Němec. Byl usazen ve své kabině a byl za ním uzavřen příklop. Start měl podle plánu proběhnout v 7.20 místního času. To znamená, Shepard měl v té kabině strávit nějaké necelé 2 hodinky. Jenže 7.05, 15 minut před startem, byl odpočet zastaven. Jednak opět se nasouvala nad Cape Canaveral oblačná pokrývka, také selhal diesel agregát, generátor na pozemním vybavení, takže bylo potřeba jej opravit. No a když byl ten generátor opraven, tak pro změnu vypověděl službu počítač v jednom výpočetním středisku v Marylandu, který byl docela důležitý pro průběh té mise. Takže se ten počítač musel znova nahazovat zpátky a odpočet byl opět obnoven v 7.57, ale nezačínal na T minus 15, ale byl přehozen nebo přestaven zpátky na T minus 35. Určité procesy, určité cykly musely prostě proběhnout znovu. No a krátce potom, co ten odpočet byl opět rozběhnut, tak se odehrála ona legendární příhoda, která začala tím, že Gordo Cooperovi, který seděl v bunkru řízení startu a udržoval s Shepardem spojení, se najednou ozvala ve sluchátkách Shepardův hlas, který mu oznamoval: Gordo, člověče, já potřebuju čůrat. Shepard prostě pocítil volání přírody, možná, že si v tu chvilku vyčítal to kafe, které si ráno dal při snídani. Nicméně faktem je, že v té době už čekal zhruba 3 hodiny v poloze na zádech s vyvýšenými nohami. V té době už podle původního plánu měl být dávno zpátky na zemi, ta mise už měla být dávno za ním. Nepočítalo se díky tomu, že ta mise měla trvat 15 minut, nepočítalo se s žádným systémem na sběr metabolického odpadu. A najednou tady nastal problém. Co teď? Shepard požadoval, aby jej pustili ven, aby prostě odšroubovali příklop. Pustili jej ven, on si uleví, zase si sedne do křesla, příklop se může zašroubovat a může se startovat. Jenomže v tu dobu už ta obslužná věž byla pryč, to znamená s ní i ten bílý pokoj. Takže tam nebyla moc šance na to, že by Shepard si mohl odskočit někde venku. No a když to je tak, pravil Shepard, no tak si prostě ulevím do skafandru, co jiného mi zbývá, prostě už to nevydržím. Načež začali bláznit inženýři, kteří měli na starosti elektrický systém kabiny Mercury, protože v rámci toho skafandru byl i biomedicínský pás, který byl propojen s elektrickým systémem lodi, a také Shepard měl, jak to říct slušně, v onom místě zasunut rektální teploměr, který měl měřit jeho tělesnou teplotu, teplotu jeho tělesného jádra během letu. A mnozí se obávali, že pokud si Shepard uleví, no tak prostě ten teploměr zkratuje a udělí elektrický kopanec Shepardovi přímo tam. Shepard to navrhnul vyřešit poměrně jednoduše, řekl: tak odpojte na chvilinku ten elektrický systém, odpojte ten biomedicínský pás a ten teploměr, já si udělám to svoje, skafandr je prostě ventilován kyslíkem poměrně dostatečně, ono to rychle uschne a pak to můžete znova zapojit. A jak řekl, tak se také stalo, takže Shepard jako první člověk vykonal potřebu v kabině kosmické lodi a vykonal ji do skafandru.
Naštěstí opravdu ta moč velmi rychle uschla, ten skafandr byl ventilován skutečně velmi dobře, takže nic nebránilo tomu, aby se mohlo startovat. Jenže v 9.31 místního času, 2 minuty před plánovaným startem, opět problém, byl zastaven odpočet, na redstoneu byl indikován vyšší tlak okysličovadla. V ten moment se Shepard už trošičku naštval a řekl, why don't you fix your little problem and light a candle? Neboli proč nespravíte ten svůj malý problémek a nezapálíte už konečně tu svíčku? A jako by jej nebesa vyslyšela, okamžitě vyšlo najevo, že ta indikace byla jenom chybným čidlem. Už nic nebránilo tomu, aby ten odpočet došel do nuly a v 9 hodin 34 minut a 13 sekund místního času se raketa s Alanem Shepardem mohla vydat vzhůru směrem k branám atmosféry. Během toho startu Shepardův puls vzrostl z 80 na 126 úderů za minutu, což je naprosto normální. Kdyby se tak nestalo, tak to asi je trošičku zvláštní. Start sledovalo v televizi rekordních 45 milionů diváků, včetně prezidenta Kennedyho, kterého vidíme právě na fotografii při sledování startu Alana Shepard. Tady je Kennedy, tady vidíme jeho manželku Jackie, tady vidíme viceprezidenta Lyndona Johnsona. Ten start sledovalo také několik budoucích astronautů, kteří právě na základě toho přenosu si řekli, to je kariéra, která by mě docela zajímala. Do okamžiku startu udržoval s Shepardem kontakt zmíněný Gordo Cooper. Jeho pozice byla označována jako Stony. Ten, kdo byl v bunkru řízeního startu, tomu se říkalo Stony. Nikdo v podstatě zpětně nebyl schopen, ani dnes není schopen dohledat, proč právě Stony, proč zrovna to slovo, co je to za zvláštní přezdívku. Od okamžiku, kdy se raketa odpoutala od toho startovního stolu, tak si komunikaci převzal ve středisku řízení letu Mercury, která byla opodál také na Canaveral, Deke Slayton, který seděl na pozici, které se říkalo Capcom. Capcom to je zkrátka Capsule Communicator, neboli komunikátor s kabinou. Ten start a vzlet probíhal naprosto perfektně, nestalo se tam nic, co by Sheparda nebo pozemní obsluhu překvapilo a 2 minuty 20 sekund po startu přesně podle plánu Redstone vypojil své motory poté, co tu kabinu uvedl přesně na plánovanou dráhu. Během toho vzletu nejvyšší přetížení, které Shepard zažil, bylo 6,3G, což když to srovnáte s tím upičákem, těch 17G, to bylo opravdu procházka růžovou zahradou, obrazně řečeno. 2 sekundy potom, co byl vypojen motor na Redstoneu, byla odhozena věžička a za další 2 sekundy byla kabina oddělena od Redstoneu a vzdálila se pomocí 3 takových malinkých motorků na tuhá paliva od rakety pryč. Ta kabina dostala pojmenování Freedom 7. Spousta lidí si myslí, že ta sedmička v tom názvu evokuje nebo má připomínat tu sedmičku amerických astronautů, že Shepard prostě to vzal po mušketýrsku jeden za všechny, všichni za jednoho. Ono to tak není. On ji tak pojmenoval proto, že ta kabina byla 7. Exemplářem Mercury, který sjel z výrobní linky, měla výrobní číslo 7. Ten Redstone byl 7. Redstonem určeným pro program Mercury, no a v plánu bylo 7 suborbitálních letů, takže bylo jasné, že ta sedmička se tam objevuje příliš často na to, aby ji bylo možné pominout. Posléze to skutečně nabralo ten nádech, jakože se jedná o sedmičku amerických astronautů, ale jak vidíme, ten původní záměr byl trošičku jiný. Je ale zajímavé, že ta sedmička zůstala, protože piloti jsou cháska pověrčivá, tak tu sedmičku si postupně do názvů svých kabin dali všichni, kteří letěli kabinou Mercury. 2 minuty 35 sekund po startu autopilot otočil tu kabinu štítem po směru letu. No a o pár sekund později, 3 minuty a 5 sekund po startu, Alan Shepard přece jenom vstoupil do historie, minimálně do historie kosmonautiky. Jako první člověk ovládal svou kabinu, ovládal její polohu v prostoru. On řídil svou kabinu. Yuri Gagarin během toho svého letu sice měl možnost řídit svou kabinu, ale nebyl k tomu důvod.
Až na jednu výjimku, těsně na konci letu se ten Vostok choval naprosto perfektně a on neměl důvod do toho automatice nějakým způsobem sahat. Ale tady, v rámci tohoto letu Shepardova, to řízení bylo přímo plánováno, když si zkouší. Takže Shepard přešel na manuální řízení a postupně vyzkoušel ovládání lodi ve všech třech osách. Další položkou letového programu byl popis scenérie. Takže Shepard se podíval do periskopu a začal popisovat, co vidí pod sebou. Ten jeho popis byl malinko, neříkám vymyšlený, ale malinko zkreslený, protože on neviděl to, co vy vidíte tady na této fotografii. Totiž před startem, když se tak protahoval ten odpočet, tak mu začalo sluníčko svítit přímo do toho periskopu. A on sklopil šedý filtr, aby ho to sluníčko neoslňovalo. A pak na ten filtr zapomněl. No a v momentě, kdy už tedy byl ve vesmíru, tak se snažil ten filtr odklopit, jenomže když natahoval ruku k tomu knoflíku, kterým ten filtr se odklápěl, tak zavadil opáku, o takovou páčku nebo rukojeť přerušení vzletu. Sice už dávno vzlet byl za ním, ale on si nebyl jistý, co to může udělat, jestli tam nebude skrytý třeba nějaký šotek, a proč si kazit let, který zatím vypadá naprosto perfektně, takže ten filtr neodklopil a tu scenérii popisoval v šedavém nádechu. 5 minut po startu se loď dostala, nebo kabina dostala do nejvyššího bodu své dráhy ve výšce 185 kilometrů, no a pak už to šlo z kopečka. Během té doby začal mít Shepard malinkou potíže se správnou polohou kabiny. Tam se sešlo trošičku více faktorů. Jednak to řízení nereagovalo úplně přesně, jako na simulátoru, bylo takové trošičku pomalejší, takové gumové. A jednak tam jeden indikátor nebyl konfigurován úplně vhodně k tomu, aby byl dobře čitelný nebo aby byly dobře dekodovatelné ty informace, které pilotovi podával. Nicméně to nezabránilo tomu, aby 15 sekund po 5. minutě letu byly zažehnuty brzdící raketky. Jak jsem už říkal, u těch suborbitálních letů ty brzdící raketky neměly vůbec na nic vliv, ale opět, pokud máte možnost vyzkoušet něco, co budete posléze potřebovat, tak to prostě uděláte. O minutu později byl ten kontejner s brzdícími motory odhozen. Tady vidíme ještě jednou ten kontejner a pod ním se skrýval ten berylliový tepelný štít v případě Sheparda. No a Shepard přešel na řízení takzvané fly-by-wire. To znamená, že to bylo takové poloautomatické řízení, že rukojetí tou ovládací pákou neovládal přímo ventily na těch orientačních motorcích, ale jenom vydával elektrické impulzy řídícímu systému, který podle toho, jak dlouho držel tu páku vyhnutou, tak podle toho ten řídící systém dávkoval výkon těch motorů. Kabina se následně začala nořit zpátky do atmosféry. Krátce po 8. minutě nastoupila špička přetížení 11,6G. Shepard během té doby byl schopen jednak stále ovládat svoji loď na fly-by-wire, ještě stále to měl v ruce, nepředal to řízení autopilotovi ještě a byl schopen také komunikovat, i když na něj působilo opravdu vysoké přetížení. 11,6G to je opravdu hodně, vážíte skoro 12x tolik, co normálně, ale byl schopen aspoň říkat OK, každých zhruba 5 sekund opakoval OK, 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 aspoň to byl schopen ze sebe dostat. V 8 minut 55 sekund po startu Shepard definitivně přepíná na automatického pilota a začíná se připravovat na aktivaci přistávacího systému. Ve výšce 7 kilometrů přesně podle plánu vylétává ze špice kabiny stabilizační a výtažní panáček, ten malý, o průměru 2 metry, a zbržďuje kabinu na 111 metrů za sekundu. No a o něco málo později, ve výšce 3 kilometry, se nalévá taky hlavní padák a brzdí kabinu na těch finálních 9,1 metrů za sekundu. Jakmile se loď houpe na hlavním padáku, tak je automaticky vypuštěn zbývající peroxid vodíku a Shepard si může uvolnit kolenní pásy.
Odcalakává si helmu od příruby a také odpojuje hadice, které ho poutaly k environmentálnímu elektrickému systému lodi. Má to svůj důvod v případě, že by se po přistání stalo cokoliv nepředvídatelného a on tu kabinu musel rychle opustit pod vodou, tak jej nic nemělo zdržovat. Proto ty kolní pásy, hadice a helma, protože ti astronauti měli v přírubě toho skafandru takovou gumovou přepážku. Kdyby si nechal helmu na hlavě, tak tu přepážku nemůže natáhnout okolo toho krku a tím pádem by mu tou helmou do skafandru začala téct voda. Tohle je záběr z videa nebo z filmu, který pořizovala jedna z kamer na palubě Shepardovy Mercury. Tady je zrovna v okamžiku, kdy si před přistáním odcvakává helmu. No a 15 minut a 22 sekund po startu kabina Freedom 7 přistává na hladinu oceánu zhruba 480 km od místa startu, to znamená přesně tam, kde měla, přesně v té cílové oblasti. A první let Američana do vesmíru je minulostí. Nedaleko čeká letadlová loď USS Lake Champlain. Z jejíž paluby už předem odstartovalo několik helikoptér. Sikorský HUS-1, to je námořní označení tohoto typu helikoptéry. Helikoptéra s trupovým číslem 44, není to ta na obrázku, ale ta, která má trupové číslo 44, tak to je hlavní helikoptéra, která má vyzvednout kabinu u Sheparda. Pilotuje ji Wayne Coons a kopilota mu dělá George Cox. Ten George Cox současně navádí toho Coonse tak, aby byl přesně nad tou kabinou tam, kde má být, a také ovládá naviják. Ta kabina je tím vrtulníkem zaháknutá, vyzvednuta o trošičku ven z vody. Shepard tak tím pádem může odhodit příklop a povysunout se z průlezu té kabiny ven, načež George Cox mu navijákem spouští takový záchranný, to vypadá jako chomout, oni tomu opravdu říkají horse collar, tomu záchrannému pásu, který si Shepard navlíká a je vyzvednut na palubu toho vrtulníku. A ten samý vrtulník podvěsu posléze převáží jak Sheparda, tak i tu kabinu na palubu lodi USS Lake Champlain. 11 minut po přistání už je Shepard na palubě záchranné lodi. Opravdu to netrvalo dlouho. Tady ho máme na jednom ze snímků těsně poté, co vystoupil z záchranného vrtulníku. Sheparda uvedli do kapitánské kajuty, jak také jinak, kde konečně může sundat ten svůj trošku močí čpící skafandr, no a je mu nabídnuta sklenka džusu a je mu k ruce přistrčen magnetofon, na který má zaznamenat své první dojmy. Alan Shepard byl velkým žertéřem a měl velmi v oblibě jednoho stand-up komika tehdejšího, Billa Dane, který měl zajímavé číslo, které se jmenovalo Váhavý astronaut, kde ten komik znázorňoval astronauta mexického původu, který má strašný strach letět. On vlastně vůbec nechce letět do vesmíru. A na tom stál celý ten výstup toho Billa Dane. Astronauti měli ten výstup strašně rádi a toho astronauta José Jiménéze neustále a všude citovali, pokud to jenom šlo. A traduje se, že údajně Shepard po tom, co zapnul ten magnetofon a měl sdělit své první dojmy, takže jeho první věta do toho záznamu zněla My name is José Jiménez. Nevím, jestli je to pravda, ale tak se to traduje. Pak následovala docela nečekaná záležitost. Telefon od samotného prezidenta Spojených států, který samozřejmě Shepardovi gratuloval, poptal se ho na to, jak ten let přestál. A také z toho telefonátu se po jistou dobu stala tradice. Astronauti Mercury a Gemini byli vždy poté, co přistáli, oblaženi telefonem úřadujícího prezidenta. No a na palubě té USS Lake Champlain strávil Shepard zhruba hodinu, načež byl převezen na Grand Bahama Island a odtud už jeho cesta vedla zpátky na Cape Canaveral. A mohla tak začít jeho slavná cesta do zapomnění. 8. května byl Shepard se svou manželkou a i s ostatními astronauty přijat Johnem Kennedym v Bílém domě, kdy mu byl předán záslužný kříž NASA.
A na základě Shepardova letu mohl posléze o pár dní později, 25. května, Kennedy pronést v kongresu onu slavnou výzvu začínající slovy I believe that this nation should commit itself. Věřím, že tento národ by se měl zavázat k tomu, aby dostal člověka do konce dekády na měsíc a bezpečně dopravil zpátky. Ten program Mercury posléze pokračoval dál. Hned 21. července následoval Gus Grissom při misi ME-4, suborbitální misi, která v podstatě byla opakováním toho Shepardova letu. Ta mise proběhla také naprosto úspěšně. Až do momentu, kdy se ta kabina už houpala na vlnách Atlantiku, krátce po přistání se odpálil příklop té kabiny a dovnitř se začala hrnout voda. V té době ta kabina ještě nebyla zaháknutá tím vrtulníkem a začala se potápět. Grissom se dokázal dostat z té kabiny ven. Tady mu přišel k duhu ten výcvik, ten water egress, který jsme předtím zmiňovali. Nicméně ta kabina se potopila na dno Atlantiku a Gus Grissom se skoro utopil, taky opravdu na poslední chvíli ho vytáhli z vody. Dlouho panovaly dohady o tom, proč se ten příklop odpálil. Mimochodem to byl první let, při kterém ten příklop byl ovládán pyrotechnicky, odpaloval se pyrotechnicky. Někteří si mysleli, že odpálil ten příklop sám Gus, že zavadil prostě o ten aktivátor těch pyropatron v tom příklopu. Jiní zase řekli, že to nemůže být pravda, že tohle by Gus nikdy neudělal, že to je nesmysl. I podle posledních analýz, které analyzují dobové záběry, opravdu to vypadá na to, že pravděpodobně tam proběhl výboj statické elektřiny, který aktivoval ten příklop a Gus Grissom v tom byl naprosto nevinně. Každopádně na základě těch dvou prvních suborbitálních pilotovaných misí Space Task Group má za to, že už je možné přikročit k orbitálním letům. Že z těch suborbitálních letů už žádná nová data pravděpodobně k dispozici nebudou. No a tak se stalo, že 20. února 1962 po mnohých odkladech se John Glenn stal prvním Američanem na oběžné dráze. Teprve nyní se dostalo Sovětům adekvátní odpovědi v podobě orbitálního letu. A John Glenn během těch svých třech obletů Země se stal celebritou a ten jeho let dokonale zastínil Shepardův i Grissomův let. Takže vlastně Shepard začal z toho svého piedestalu toho prvního Američana tak trošku padat dolů a začal být zastíňován právě Johnem Glennem. Program Mercury potom běžel dál, až do května 63 se uskutečnilo celkem 6 letů, z toho, jak už jsme řekli, 2 suborbitální a 4 orbitální. A skončil tento program naprostým úspěchem, splnil to, co splnit měl, dostal Američany na orbitální dráhu. Jak to potom vypadalo s Alanem Shepardem? On ještě potom v tom programu Mercury figuroval, měl tam určitou roli. On byl náhradníkem Gorda Coopera pro misi MA-9. To byl čtvrtý orbitální let. Dokonce v jeden okamžik se zdálo, že poletí místo Gorda Coopera. Když Gordo Cooper si trošičku ulevil, on se trošičku naštval kvůli jednomu technickému detailu. Měl naprostou pravdu, ale tím, jak byl naštvaný, tak si zvolil velmi nešťastný způsob upuštění páry. On vlastně vzal F-102, stíhačku, kterou měli ti astronauti k dispozici a prostě nízkými průlety přežehlil několikrát budovy NASA na Cape Canaveral. To bylo den před jeho startem. Samozřejmě z toho bylo obrovské furore a mnozí požadovali, aby Cooper byl z té mise stažen, aby místo něho letěl jeho náhradník Shepard. Nakonec se podařilo to Cooperovo křeslo zachránit, Shepard tedy neletěl nikam, ale nemuselo ho to nějak extra mrzet. On totiž počítal s tím, že poletí jako další pro misi MA-10. To byla mise, která měla být rekordní. Ta kabina pro tu misi s výrobním číslem 15B už byla vyrobena a pokud se podíváme tady na ten kontejner s těmi brzdícími motory,
tak má několik takových zvláštních výstupků. Ty výstupky to jsou baterie a nádrže s kyslíkem a vodou, protože ta kabina Freedom 7 2, jak ji Shepard pojmenoval, měla být schopná vydržet na orbitální dráze teoreticky až 6 dní, ale v plánu bylo, že Shepard bude nahoře dny 3. Už to byl obrovský skok. Gordo Cooper při zatím nejdelším americkém letu byl ve vesmíru 34 hodin. A oproti tomu 72 hodin, které měl Alan Shepard v plánu, tak to byl obrovský pokrok. Start byl přibližně stanoven na říjen 1963. Ale protože ta Cooperova mise dopadla tak, jak dopadla, to znamená dobře, sice objevily se tam nějaké problémy, ale hlavní cíl mise byl splněn. A protože v té době už se začal rozjíždět program Gemini, tak 12. června 63 byl ten Shepardův let MA-10 oficiálně zrušen. Sheparda to opět nemuselo mrzet, protože nedlouho poté byl určen do posádky první pilotované mise Gemini, kdy měl velet tomuto letu a jeho souputníkem měl být Tom Stafford z druhé skupiny amerických astronautů. Takže Shepard se měl stále na co těšit. Jenomže tady bylo zase další ale. U Sheparda těch ale v průběhu té jeho kariéry bylo poměrně hodně, ale tohle ale bylo naprosto zásadní. Vyšlo totiž najevo, že Shepard trpí Meniérovým syndromem. Meniérův syndrom to je takový stav, kdy ve vnitřním uchu se začne hromadit tekutina a začne tlačit na různé čivé buňky. A projevy, symptomy té Meniérovy choroby jsou tinnitus, zvuky v uších, zvonění, závratě od lehkých až po velmi silné spojené se zvracením. Může takový člověk, který trpí Meniérovou chorobou, ohluchnout na to dotyčné ucho. U Sheparda se ten Meniér začal projevovat už někdy v roce 1959. Krátce poté, co byl vybrán do oddílu astronautů, si vyšel se svým tatínkem a s partou přátel na golf, jehož byl zaníceným hráčem, a při jednom z podpalů se mu zamotala hlava poměrně výrazně. On tehdy všechny přítomné zapřísáhl, aby nikomu nic neříkali, ať si to nechají pro sebe, ať mu neničí kariéru. To byl takový ojedinělý příznak a Shepard pak fungoval v pohodě dál, jenomže postupem času se ty ataky té Meniérovy choroby začaly vracet a začaly být stále výraznější. No a došlo to tak daleko, že Shepard nebyl při těch atacích schopen udržet rovnováhu, nebyl schopen se udržet na nohou, dokonce ani když se opíral o zeď. No a snažil se s tím bojovat, jak nejlépe mohl, samozřejmě do toho nechtěl zapojovat doktory NASA, kteří by jej okamžitě odstavili z letového stavu, jenomže bohužel všechno vyšlo najevo na jakémsi shromáždění v Houstonu. Ellen byl požádán, aby pronesl jakýsi proslov, no a ten atak přišel právě v okamžiku, kdy stál u toho řečnického pultíku. Takže to bylo na veřejnosti se vším všudy. Od toho pultíku jej museli odvést. No a jeho přítel Dick Slayton, v té době šéf oddílu astronautů, mu řekl: kamaráde, tohle už neutajíš, tohle už opravdu budeš muset řešit. Bohužel na Meniérovu chorobu v té době neexistovaly žádné léky, prostě to bylo 50-50, buď to se to samo ztratí, anebo ne. Takže Shepard byl na podzim 63 vyřazen z letového stavu. No a poté, co Dick Slayton byl povýšen do pozice šéfa letových operací posádek a upráznilo se místo šéf astronauta, tak Alan Shepard byl instalován na to místo šéf astronauta. K velké hrůze mnohých, protože on byl takový zvláštní. On, pokud měl dobrou náladu, tak byste pro něj šli na kraj světa. Ovšem, pokud měl náladu špatnou, a mohlo to být třeba z důvodu toho, že zrovna ráno měl atak Meniéra, nebo prostě mu něco nesedlo, tak se na vás dokázal dívat velmi, velmi upřeným, nepříjemným pohledem, který mnozí popisovali, jako že měli pocit, že se díval přímo do nich, a měnil se opravdu zaříkávače hadů, který prostě hypnotizoval ty své podřízené. Dokonce sekretářka věšela na dveře vždycky obrázek Sheparda. Podle toho
jakou náladu v daný den měl. Pokud byl na dveřích obrázek usmívajícího se Shepharda, tak všichni věděli, že fajn, dnes můžeme za Elem zajít a pořešit svoje věci, které jsme s ním chtěli probrat. Pokud byl na dveřích obrázek velmi zamýšleně se tvářící Shepharda, tak všichni věděli, že ten den není radno za Elem chodit. Prosím, tyto dva obrázky, to jsou jenom ilustrační, nejsou to ty, které visely na jeho dveřích. Ty se mi bohužel nepodařilo dohledat. Naštěstí ale po několika letech v takovém vnitřním exilu přišel zase další zlom. Někdy na jaře 1968 přišel Tom Stafford za Elem s tím, že slyšel o jakémsi doktorovi, jakýsi doktor House, zajímavé jméno, doktor House, William House, v Los Angeles, který dělá experimentální operace, jimž se pokouší léčit právě Menierův syndrom, mimo jiné. Shepard se okamžitě začal o tuto možnost zajímat a 14. května 68 proběhla opravdu u doktora House experimentální operace, při které doktor House Elovi vyvedl hadičku z vnitřního ucha do míšního kanálu, do páteřního kanálu. Tím pádem ta přebytečná tekutina z toho vnitřního ucha se mohla vyplavovat do toho míšního kanálu a tam se bez problémů vstřebala. House Sheparda předem upozorňoval, že opravdu je to nová operace, že to není příliš vyzkoušené a že ty výsledky mohou být různé, že to může být samozřejmě dobré, ale taky se může stát, že to bude úplně stejné nebo že se to dokonce ještě zhorší. Ale Shepard už byl tak zoufalý, že všechno vsadil na jednu kartu. A tento risk se mu vyplatil. Trvalo to pár měsíců, ale ten Menier prostě zmizel. V březnu 69 mohl být tím pádem Alan Shepard opět uschopněn, mohl být schopen jak samostatného letu v letounech, tak byl vrácen do letového stavu astronautů. 7. května byla tato skutečnost oznámena oficiálně. A první věc, kterou Shepard udělal poté, co byl ustanoven opět do toho letového stavu, tak bylo, že nakráčel za svým nadřízeným kamarádem Deakem Slaytonem a řekl, že chce první volnou lunární misi. Samozřejmě Slayton nemohl svému kamarádovi říct ne a proto jej nominoval na nejbližší lunární misi. A tou bylo Apollo 13. Jenže trošku se přepočítal. Bylo to poprvé za celou dobu, kdy Slayton sestavoval posádky, kdy vedení NASA mu tuto nominaci neschválilo. S tím, že Shepard je sice schopný chlapík, o tom žádná, ale přece jenom byl z výcviku příliš dlouho a je to de facto nováček, on má za pasem 15 minut ve vesmíru, co to je. Takže může letět na měsíc, ale v některé z pozdějších misí. Takže Slayton přesunul Sheparda na Apollo 14, tato nominace už byla schválena. Jak asi všichni víme z historie, možná je dobře, že Shepard letěl až na Apollo 14, protože Apollo 13 dopadlo, jak dopadlo. Na měsíční povrch se astronauti Apollo 13 nikdy nepodívali a je taky pravda, že v průběhu letu Apollo 13 trošku na odlehčení atmosféry Jim Lovell nabízel Elovi Shepardovi, že jestli chce, tak si teďka tu jeho misi klidně může vzít, či mu ji s klidem přenechá. A mimochodem James Lovell, jestli vám to jméno zase zacinkalo takovým zvonečkem, že už jste to slyšeli během této přednášky. Ano, ten samý James Lovell, který během toho prvního výběru vypadl z toho výběrového procesu vinou té zvýšené hladiny bilirubinu. Jak zajímavé a klikaté jsou cesty osudu. Každopádně v poslední lednový den roku 1971 se Alan Shepard podíval do vesmíru podruhé a o pár dní později, 5. února 1971, jako první a jediný člen prvního oddílu amerických astronautů Mercury 7 stanul na měsíčním povrchu. Svým způsobem se tak uzavřel pomyslný kruh a svým způsobem tak byl naplněn osud té sedmičky astronautů Mercury. Po návratu Alan Shepard v NASA ještě nějakou dobu zůstal. V dubnu 71 byl mezitím povýšen na kontradmirála Sheparda. Stal se tak vlastně prvním astronautem v admirálské hodnosti. No a v srpnu 74 Shepard opustil NASA a opustil také řady námořnictvo, odešel od civilu
a začal se věnovat naplno svým podnikatelským aktivitám a také charitativní činnosti. 21. července 1998 Alan Shepard umírá na komplikace spojené s chronickou leukémií a o měsíc později, 25. srpna, umírá i Louis, jeho manželka. Umírá na palubě dopravního letadla a co je velmi zvláštní, umírá v 5 hodin odpoledne. Zvláštní je to proto, že manžele Shepardovi přes všechny Shepardovy excesy, on byl známý tím, že si nebral servítky a zálety byly jeho denním chlebem. Oni spolu vydrželi až do úplného konce, měli se ohromně rádi a měli nepsanou dohodu, že kdykoliv bude Ellen mimo domov služebně, tak v 5 hodin odpoledne vždycky Louis zavolá. A mnozí přátelé Shepardových měli za to, že 25. srpna 1998 v 5 hodin odpoledne Ellen Shepard svůj manželce zavolal skutečně naposledy. Takto tedy vypadala cesta k prvnímu letu Američana za brány kosmického prostoru. Pro mnohé ten jeho let byl spíš jenom takovým skokem, který není hodný bližšího rozebírání, nemá až takový velký význam. On skutečně od začátku do konce trval jenom něco málo přes 15 minut. Nicméně je nutno říci, že Alan Shepard jako první učinil ten první malinký krůček do kosmického prostoru a vlastně tím začal pomyslnou řadu kroků, které posléze na konci dekády vedly k největšímu dobrodružství lidstva, tedy cestě člověka na lunární povrch. A za to Alanu Shepardovi a všem lidem, kteří se podíleli na jeho letu, patří obrovský respekt a obrovská úcta. Já vám děkuji za pozornost a gratuluji k vaší výdrži. Opravdu, pokud to někdo vydržel poslouchat až doteď, tak klobouk dolů před vámi. Tak já ti děkuji, Ondro, za velmi zajímavou přednášku. Doufám, že se slyšíme pořád dobře. Slyšíme se perfektně. Výborně. Tak sice vás přednáška asi poněkud vyčerpala, bych tak řekl, ale jestli máte ještě nějaké otázky, tak jsem s nimi, můžete je nám psát do chatu, já je když tak předám. On tam někdo zůstal? Ano, máme tady ještě 33 lidí. V pátek, v podvečer, co tady děláte lidi? Tak a než někdo napíše nějakou otázku do chatu, tak já jsem si tady taky připravil nějaké otázky. Takže já si dovolím se zeptat na první otázku. Mě zaujaly některé informace, které si tam uváděl. Tak mě například zaujalo, jak jsi se tam zmiňoval, že výběrová komise, která vybírala tu šestici nebo posleze, respektive sedmici astronautů, takže na pěti jménech se shodla jaksi perfektně a potom tam byla dvě jména, u kterých si nebyli jisti. Je známo, která ta jména to byla z těch sedmi, na kterých se shodli a na kterých ne? Není to známo, ale lze dovozovat z určitých náznaků a podle mého soukromého, to teď podotýká mi můj soukromý názor, ti dva byli, myslím si, Scott Carpenter a Gordo Cooper. Jo, protože Scott Carpenter, ten měl, samozřejmě měl kvalifikaci na proudové stroje, ale on hlavně létal na vícemotorových vrtulových strojích, na to měl nejvíce nalétaných hodin. No a Gordo Cooper, ten byl sice test pilotem, ale byl v takzvané oblasti engineering. To znamená, to bylo už spíš takové jako, to už nebyly úplně ty lety na nevyzkoušených strojích. On spíš testoval aplikaci těch strojů. Jo? Takže to nebylo úplně, jak Američani nebo Angličani říkají, cutting edge. Takže si myslím, že o těch dvou se právě jednalo. Ale nevím, to je můj soukromý názor. I taky děkuju. A ještě mě zaujala ta informace, jak si říkal, že se zvažovaly různé skupiny pro prvního astronauta, jako byli tedy letci, potápěči, horolezci,
různí cirkusáci a podobně, tak by mě zajímalo u těch skupin, které nakonec byly opomenuty, jako jsou ti potápěči, horolezci, cirkusáci, tak jaké by to mělo případně výhody, jestli se to jako nějak zachovala tato informace, proč uvažovali právě o těchto skupinách. Ono to jistou logiku dává. Jak jsem říkal, podobné myšlenky měly i posléze Sověti o pár měsíců později. Například potápěči, ti byli zvyklí se pohybovat v prostředí, které trošičku připomíná tu mikrogravitaci. Byli zvyklí na dýchání, byli zvyklí na takový zvláštní prostor. Stejně tak, já nevím, posádky ponorek, ty zase byly zvyklé na uzavřený prostor, na takový ten klaustrofobický pocit. Horolezci byli zase zvyklí na nižší atmosférický tlak. Jo. Cirkusáci zase byli schopni ovládat to své tělo v prostoru a bylo jasné, že netrpí nějakými závratěmi nebo nějakým problémem při nějakých výrazných manévrech. No ale nakonec se to ustálilo na těch pilotech. Děkuju. Tak, jenom vyřizuju tady několik pogikování, které tady máš od našich diváků. A je tady taky jedna poznámka. Já jsem vydržel úplně v pohodě, ale ten název se mně nezdá. Polozapomenutý let, vždyť to byla celá historie amerického raketového programu. A jo, takhle. No tak to se omlouvám za zavádějící název. No, já prostě jsem strašně ukecaný a když asi mám něco popisovat, tak to vždycky beru trošku od píky. Možná ne vždy ku prospěchu věci, no, ale prostě tak to je. Ale děkuju. Taky děkuju. Pak je tady otázka, to je sice trošku mimo téma, ale souvisí to velmi úzce, s tím letem Gusa Grissoma, respektive s tvojeho kabinou. Tak ona byla, že jo, před pár lety vylovena ze dna oceánu, tak je tady na to otázka. Když vylovili kabinu Gusa Grissoma, údajně bylo nalezeno tlačítko pro odpal krytu v poloze zapnuto. A pak je tady k tomu ještě další poznámka. Já myslím, že kabinu Grissoma vylovili, ale dveře se nenašly. No, o tom tlačítku se přiznám, že nic nevím, silně pochybuju. Ona, ta kabina, já jsem ji viděl na vlastní oči, ona je teď je zrestaurovaná docela pěkně, ale nebyla úplně v dobrém stavu. Ten příklop se právě nepodařilo nikdy najít, ten prostě je někde na dně Atlantiku dosud a opravdu se zjistilo, že vlastně všichni astronauti, kteří letěli po něm, tak ten kryt odpalovali, aby mohli z té kabiny vůbec se dostat ven. Teda kromě Scotta Carpentera, který vylezl špicí lodi takovým nouzovým východem, ale všichni ostatní ten příklad odpálili a u všech ten detonátor nebo ta spoušť toho detonátoru způsobila větší či menší zranění, ať už modřiny nebo dokonce škrábance, které prošly i krstu rukavici. A u Grissoma nic takového nalezeno nebylo. A teďka asi před měsícem se právě objevila analýza záznamů filmových a opravdu ti výzkumníci nebo ti lidé, kteří se tím zabývají tou analýzou, si jsou téměř jistí, že na jednom z těch políček je vidět skutečně ten výboj té statické elektřiny. Děkuju. Pak je tady otázka. Jaký máte názor na Carpenterův let? Je pravda, že to psychicky nezvládli, jak to popisuje třeba Toufar, nebo je to jenom mýtus? Je to tak trošku napůl. O tom by se dalo povídat taky poměrně dlouho, ale tam se sešly dva faktory. Jednak Carpenter dovolil, aby ten jeho letový plán byl doslova nadspán vědeckými experimenty. On byl takový trošičku hloubavý typ, takže se tím vědeckým experimentům vůbec nebránil. Takže ta časová osa v tom jeho letovém plánu byla neuvěřitelně nahuštěná. A k tomu se přidalo ještě to, že tam ne zcela dobře fungovaly snímače horizontu. Takže ta loď neustále byla vychylována ze své polohy. Když byla na autopilota, tak autopilot ji vychyloval z té polohy, ve které měla být. No on si toho prostě
všiml relativně pozdě, navíc byl neustále zaneprázdněn těmi svými experimenty a proto to nakonec vyústilo v neúplně ideální polohu při tom zážehu brzdících raket a navíc on měl nějaké zpoždění při tom zapálení těch brzdících raket. Takže bylo to tak jako 50-50. Něco padlo na Carpentra a něco padlo na tu vadu těch snímačů. No v této souvislosti mi ještě napadá, jestli Carpenter potom neposloužil trošku jako obětní beránek. Obětní beránek ani tak ne. On prostě padl v nemilost hlavně Chrise Krafta. To byl letový ředitel a to byla obrovská autorita v rámci NASA. A ten řekl, že ten píp už pro mě nikdy nepoletí. A tím v podstatě ukončil jeho kariéru s tím, že prostě on s ním už spolupracovat nechce a tím pádem Carpentrovi se zavřely dveře do vesmíru na dobro. Díky. Pak je tady taková napůl otázka, napůl prosba, tak jak je to přečtu. Pán má velmi příjemný hlas, nechce namluvit nějakou audioknihu? Tak jestli máte nějaké zařízení, které prodlouží den aspoň na 35 hodin, klidně. Ale děkuju, děkuju moc. Tak, pak je tady otázka ještě. Díky za přednášku. Byla skvělá jako vždy. Bral si sebou Shepard golfové hole na měsíc? Bral. Nebo respektive, on si nebral hole, on si vzal jenom to železo, takovou tu, já nevím, jak se tomu říká, hlavice, nehraju golf, ale myslím, že se tomu říká hlavice. Já jsem to původně do té přednášky chtěl zahrnout, měl jsem tam dokonce i slide, ale už jsem si říkal, že už je to moc dlouhé, to nebudem protahovat. Stal se opravdu prvním a zatím jediným člověkem, který hrál na měsíci golf. Odpálil dva míčky. Ano, děkuji. Tak k tomu mě ještě napadá, když jsi mluvil o tom, o těch trablích s Apollem 13, respektive 14, myslíš si, že v případě, že by Shepard letěl na Apollo 13, že by dostal šanci ještě na některé další misi do Apollo 17? Osobně si myslím, že ne. On sice byl docela velké zvíře, ale v té době už v podstatě byl ořezáván program Apollo velmi značně. V době, kdy on letěl, nejsem si teď jistý, mám pocit, že už byly zrušeny dvě nebo tři mise a ten tlak nebo ten přetlak těch astronautů na ta zbývající křesla byl obrovský. Já si osobně myslím, že ne, že by neletěl znovu. Díky. Tak ještě otázka, zda ten jmenovaný doktor House, kterého si měl v té přednášce, jestli sloužil jako inspirace pro ten seriál známý. O tom nic nevím, myslím si, že ne, že je to zhoda jmen, ale mně se ta zhoda jmen strašně líbila, tak jsem ji tam tak trošičku podstrčil. Díky. Tak a mě ještě napadá, jak jsi mluvil o tom beryliovém štítu. Tak je známo, že beryllium je velmi prudce jedovaté. Tak jestli nemáš nějaké tušení, jak to bylo řešeno? Předpokládám, že astronauti s tím štítem vůbec neměli přijít do kontaktu, ale jenom jestli ne, k tomu nemáš nějaké informace. O tom bohužel informace nemám. Nicméně zachytil jsem, že v případě té Grissomovy kabiny ona se zachovala v relativně dobrém stavu, nebo takhle, zachovala se v lepším stavu, než si všichni mysleli a má se za to, že za to může právě ten beryliový štít, který vlastně se podílel na vytvoření takového malého elektrického článku, který vlastně vysílal do stěn té lodi slabý elektrický proud a tím ji chránil před korozí. Jo, a ten štít se potom jako našel na tom dně, ale už v takovém stavu, kdy nebylo možné vyzvednout. Ale co se týče té toxicity, to opravdu nevím, jak to bylo řešeno a myslím si, že astronauti vůbec neměli s tím štítem přijít do kontaktu. Děkuju. Tak, další otázky zatím nejsou, takže já dávám ještě chvíli možnost. Mezitím zopakuju ještě pozvánku na příští přednášku, která se uskuteční za týden, což je tady v pátek od 17 hodin,
kdy tady budeme mít Jiřího Kmoška a Martina Odlera z Českého egyptologického ústavu a budeme si povídat o metalurgii ve starověkém Egyptě. Takže úplně změníme téma. A pokud chcete nějakou pozvánku na další kosmonautiku, tak nevím zatím, kde bude nějaká přednáška z kosmonautiky. Domlouváme něco s Michalem Václavíkem, ale zatím nemáme stanoven žádný konkrétní termín. Přičemž přednáška by se pravděpodobně měla věnovat nedávno vypuštěnému modulu Nauka. Tak to bude hodně zajímavé, na to se těším. Tak a ještě mě napadá vlastně, že tuším, že to bude 18. listopadu, myslím, že jo, bude přednáška, která bude věnovaná kosmickému počasí a bude jí mít Lenka Zichová, která v tuto chvíli pracuje v Belgii a co jsem vyrozuměl, tak jeden z klíčových bodů by měl být také ovlivnění letu na měsíc a programu Apollo kosmickým počasím, takže tohle by ještě mohlo příznivce kosmonautiky zaujmout. Tak, máš tady prosím tě poznámku, abys ukázal tričko, tak jestli chceš. Díky. A pak je tady ještě další poděkování za skvělou přednášku, takže taky vyřizuji. Děkuji moc. Tak mám ještě pocit, že ještě nějaká přednáška se týkala nebo aspoň volně kosmonautiky, ale teď si nemůžu vzpomenout. Takže jo, já už vím. To bude sice přednáška z evoluční biologie, která bude 24. září, ale bude se týkat toho, proč vidíme jaksi lidské tváře v naprosto náhodných uskupeních, jako například na toastovém chlebu, nebo jo, například jo. Na Marsu. Takže se asi dočkáme fotek ze sond Viking, kde byla vyfocena, že ta známá hora, v níž byla potom spatřována nějaká tvář. Tomu se tuším říká pareidolie? Ano, děkuju, já si nemohl na to slovo vzpomenout, takže jsem jenom to opsal. Takže tak to je, ano. A ještě mě napadá poznámka, když jsi tady vlastně mluvil o Jamesi Lovelovi, že byl tady, nebo respektive nebyl vybrán do toho prvního oddílu amerických astronautů, tak tuším, že se dá někde na internetu najít více těch kandidátů, že jo? Je tomu tak. Myslím, že minimálně na stránce spacefacts.d je nějaký seznam lidí, kteří... Úplně nejlepší je knížka Selecting Mercury 7. Jejka, a teď si nespomenu, kdo ji napsal. Tim Burgess, myslím. On má více knížek právě o těch selekcích a tam má právě všech těch x kandidátů, kteří se nedostali do toho závěrečného kola. Jsou tam i malé medailonky, jsou tam detailní popisy toho, jak ty testy probíhaly. Takže doporučuju. Selecting Mercury 7. Děkuju. Myslím, že kromě právě Jamesa Lovella, že tam je více známých jmén, například myslím, že tam Charles Conrad ještě. Conrad, ten dokonce k němu se pojí taková zajímavá historka, ten, když už absolvoval snad nějaký xtý, plácnu třeba desátý klistýr, tak prostě vzal mašličku, omotal okolo té nádobky, ze které se ten klistýr aplikoval a praštil s tím na stůl jednomu z těch lékařů a řekl, že jako to teda ne. A byl vyřazen z toho výběru s tím, že je nevhodný zejména pro svou povahu, nevhodný zejména pro dlouhodobé lety. A paradoxně on potom při letu Gemini 5 vytvořil světový rekord tehdejších trvání kosmického letu a potom při misi Skylab 2 taky stanovil světový rekord v délce trvání kosmického letu. Takže tak. Tak to, co říkáš, mě přijde zajímavé ještě z toho důvodu, že
Samozřejmě nevím, jak to tehdy bylo bráno, co tehdy brali jako dlouhodobé mise, ale že pro program Mercury se s žádnými moc dlouhodobými misemi nepočítalo. Ono se ale počítalo s tím, že někteří ti kandidáti se přihlásí znova, jo? Že prostě budou v dalším nějakém kole. A opravdu, jak říkáš, jich tam bylo hodně těch, kteří se recyklovali. Z toho neprošli tím prvním výběrem a potom byli zahrnuti do toho druhého nebo eventuálně třetího výběru. Ano, já myslím, že jsem tam dokonce viděl jméno Edwarda Givense, který byl vybrán potom do pátého oddílu astronautů, ale zabil se tuším při dopravní nehodě, jestli, když tak mě oprav. Jo. Nevybral zatáčku. No. Jo. Pak jsem tam viděl, myslím, ještě jméno Lawrence, což byl otec astronautky Wendy Lawrence. Aha. A ještě mě napadá, je to pravda, že Neil Armstrongovi říkali přátel, aby se přihlásil do toho výběru astronautů a že on to odmítal s tím, že to je pro něj nezajímavé, tento způsob letu do vesmíru. Tak tady si nejsem úplně jistý. Tady bych se musel podívat do nějakých materiálů. Je teda ale faktem, že Armstrong on figuroval dokonce ve třech projektech. On figuroval v projektu Ten Man in Space Soonest, potom figuroval taky v projektu Dinosaur a v projektu X-15, který taky překročil hranici vesmíru. Jo? Ta X-15 taky několikrát se dostala nad 100 kilometrů. No a vlastně on byl potom vybrán během toho druhého výběru a přičemž ta jeho přihláška do toho druhého výběru přišla až po termínu. Ale protože všichni věděli, hlavně ti lidi z výběrové komise věděli, že je to velmi kvalitní kandidát, tak zamíchali tu jeho služku mezi ostatní a napsali, že prostě došla v termínu. Takže trošku jako zariskovali a vyplatilo se to. Jo, já myslím, že to taky uvádí Eugene Cernan ve své knize, ale teďka si tím nejsem úplně jist, takže... Já taky ne, takže nebudu radši říkat ani tak, opravdu tohle nevím z hlavy. Tak pak je tady ještě otázka, zda Jamesi Lovellovi nabízeli po neúspěšném letu Apollo 13 další let a zda to odmítl. Já osobně mám za to, že on ještě předtím Apollo 13, nemám za to, já to vím, že ještě předtím Apollo 13 řekl, že to je jeho poslední let. To byl jeho čtvrtý let a už to byla zátěž jak pro něho, ale hlavně pro rodinu, protože v podstatě kariéra astronauta v té době byla taková, že se doma moc nezdržovali. Takže vlastně ta rodina neměla otce. A on to velmi dobře věděl a tím pádem řekl už předem, že Apollo 13 je poslední jeho let. Není jediný, třeba Michael Collins Apollo 11 taky už vlastně před tím letem se rozhodl, že to je naposled, co letí. A přestože mu bylo nabídnuto místo v nějakém z pozdějších Apollo, tak řekl, že ne. Takže odmítl šanci projít se po lunárním povrchu. Tak on měl Lovell, že jo, 4 děti, pokud teda film Apollo 13 nelže. Takže chápu. Asi tak, no. Ještě prosím tě, když jsi tady zmínil ten film First Man, tak my jsme se o tom už bavili soukromně, ale jestli bys mohl říct si nějaké dojmy nebo, to, nebo něco o tom, jak moc je to třeba věrné realitě? Už je to dávno, co jsem ho naposledy viděl. Je pravda, že ta vizuální složka je úžasná. Mám k tomu určité výhrady, ale zpětně ty dojmy jsou takové, že mám pocit, že ta hlavní postava, ten Armstrong, byl velmi špatně uchopen. On v tom podání, v jakém je tam hrán, tak vypadá jako takový jako depresivní mimoň. Ani ne autista, ale vyloženě depresivní mimoň bez emocí. A jestli má nějaké emoce, tak jsou vesměs negativní. A to mi přijde, že to takhle prostě nebylo. On dokázal i bavit společnost, když na to přišlo. Prostě nemyslím si, že to byl takový člověk, jakým ho vykreslovali v tom filmu. Ale je pravda, že už je to dlouho, co jsem ten film viděl naposledy, dejme tomu rok a půl třeba. Takže ty dojmy jsou možná zkreslené časem. Děkuju. Tak a jestli nepřijde ještě nějaká otázka, tak já mám teda ještě poslední. My jsme se tam teda taky bavili trošku už soukromně, ale chápu, že se to do přednášky už nedostalo vzhledem k velké délce. Ale jestli bys ještě mohl něco trošku říci o
výběru posádky k tomu Apollo 14, protože vím, že tam byly nějaké trošku trable s pilotem lunárního modulu Edgarem Mitchellem, že se úplně nelíbil vedení a že dokonce snad předtím ještě nabízeli buď místo pilota lunárního modulu nebo velitele, tak si nejsem jist, Jamesi McDivittovi, který to ale odmítl, tak jestli bys jenom třeba krátce mohl něco k tomu říci. Díky. Jo, to byla taková jako epizodka, která poměrně rychle prošuměla s tím, že když se začalo uvažovat vůbec o posádce toho Apollo 13, respektive posléze 14, tak McDivittovi bylo skutečně nabídnuto, aby dělal Shepardovi pilota, a teď mám pocit, že on měl dělat pilota snad lunárního modulu. A teď si nejsem úplně jistý. Každopádně měl figurovat té posádce, které měl velet Shepard, přičemž McDivitt to trošku neskousnul, protože přece jenom už velel před tím dvěma misím. Mimochodem to byl první velitel nováček. Jo? On letěl na Gemini 4, to byla druhá Gemini, a předchozí Gemini velel veterán Gus Grissom, takže on byl prvním nováčkem, který současně velel. Takže to jeho sebevědomí bylo samozřejmě zdravé. On je jinak velmi příjemný člověk, není nějak nafoukaný nebo takhle, ale tam zafungovala určitá profesní hrdost a on to vůbec tenhle nápad odmítl a nakonec si Shepard vybral sám Stuarta Rusu jako pilota velitelského modulu a Adama Mitchella jako pilota lunárního modulu s tím, že ten Mitchell byl trošku jako nestandardní osobnost, byl úplně lehonce v té době při těle, ale Shepard si ho vybral proto, že podle jeho slov byl vložně kouzelník, co se týče lunárního modulu, že ho znal naprosto dokonale a že pokud bude nějaký problém, tak Ed si s tím určitě poradí. To, že se zabýval Mitchell paranormálními, parapsychologickými jevy, tak to nevyšlo na jeho hned, nebo po Sheparda, to vyšlo na jeho až po tom letu samotném, až když byli v karanténě po Apollo 14. Jo, děkuji, to jsem právě chtěl zmínit, když už jsme u skeptiku, že jsem právě četl, že snad i na měsíci chtěl dělat nějaké parapsychologické experimenty. On je dělal, teďka nevím, jestli úplně přímo na lunárním povrchu, to si nejsem úplně jistý, ale během té cesty proběhlo několik seancí s přenosem myšlenek na dálku. Díky. Já si myslím právě, že jsem k tomu McDivittovi četl, že jemu dokonce bylo nabízeno velení celé mise Apollo 14 nebo 13, ale my jsme se tomu už myslím nějak bavili, ale teďka si kým nejsem jist samozřejmě. Jo, mám pocit, že něco takového taky prošumělo, ale že nevím, z nějakého důvodu to prostě nakonec odmítl a je pravda, že za sebou, ne že práskl dveřmi, to je silné slovo, ale že prostě ten jeho odchod nebyl úplně v dobrém. Nicméně stal se potom manažerem programu Apollo. Převzal to po Georgi Lowovi, který vlastně ten program Apollo vytáhl z toho srabu po tom požáru Apollo 1, který byl nesmírně schopným manažerem, tak do jeho bod vstoupit byla docela odvaha a McDivitt se toho zhostil naprosto dokonale. Díky. Takže vlastně jinak tedy Alan Shepard byl jediným členem prvního oddílu na měsíci, ano. Přičemž je známo, že Deke Slayton chtěl, aby první člověk na měsíci byl z toho prvního oddílu, ale to se tedy nepodařilo. Protože vlastně nebyl kdo, že? No, on dokonce měl jméno, on věděl přesně kdo. Grissom, ale Gase Grissma, to bylo jednoznačné. Dokonce mu to snad nějak interně i sdělil a ve svých memoárech, nebo to nebyly memoáry, on to spíš jako diktoval, nebo je to knížka na základě rozhovoru, ale tam prohlásil, že pokud by Grissom žil, tak první člověk na měsíci by se nejmenoval Neil Armstrong, ale Gase Grissom. Ale když tedy Grissom zahynul, tak potom už předpokládám kandidáta neměl, protože s některými neměl asi úplně dobré vztahy, jak jsem vyrozuměl. Jo, třeba s Gordo Cooperem konkrétně, tak ten si to docela, a svým způsobem si to trošku odskákal. On ne, že by s ním měl špatné vztahy, ale ten Gordo opravdu byl takový zvláštní solitér a malinko odmítal se podřídit tomu
tomu brutálnímu zápřahu, který během toho výcviku byl, a tak trošičku to flákal, no a prostě konec konců ten Gordo Cooper podle původní nějakých odhadů měl velet Apollo 13, protože on byl v záložní posádce Apollo 10. Jenomže nakonec se prostě rozešel ve zlém. Děkuju. Tak vzhledem tomu, že další otázky nám nepřišly a vzhledem tomu, že jsme tady už bezmála 3 hodiny, bez 1 minuty tedy, tak si myslím, že to můžeme v klidu ukončit. Takže já tady především vyřizuji ještě poděkování tady od několika dalších lidí. Bylo mi ctí. A mě také. Děkuji, že jsi s nás udělal čas. A s vámi, milí diváci, se tady budu těšit na viděnou za týden na přednášce z egyptologie a s Ondřejem snad někdy zase naživo na nějaké akci Kosmonautixu nebo něčeho takového. Už jsem se lekl, že při další přednášce. A, tak to možná někdy za pár let třeba zase. Až si trochu odpočíneš teďka od těch dvou, které jsi měl v poměrně těsném těsně za sebou. Tak, no. Takže přeji hezký víkend tobě i našim divákům. A jinak myslím, že už je to tady z mé strany všechno. Takže já ti moc děkuji ještě jednou a mějte se hezky. Naschledanou a kosmonautice zdar.